kanál Zdravý kicom, žiaden kickom ani sitkom Streamujeme tému krypto Na majku je Firo aka BTC King Bro. Hlavná téma Bitcoin pre neznalcov veľký prínos Naši fans si zrolia indoor piju pivko Nasáváme info z Lambo, zatiaľ parknem pridom Povíhať, že ma Elon Musk tweetuje mimo Verte, pínač, budú zožraté veľ Všetci plačú, keď je Bitcoin drahý, keď sú zlavy plačú tiež Zapni radšej koj Nespresso a užívaj si krásny deň Aj keď občas za prší, preprodíme sa V krvi nepodliehaj panike, crypto trh sa rád voní, Ideme jazdu ako rower Mám tu podstoužit tuto dobu, repovať tuto slohu Chcem len stekovať sa to všetky, mne pojedeme do hrobu V obbehu len 21 mega coinov, nečakaj bonus Práve naopak, zo mega je už navždy fuč No coinery plačú, vraj to celé kryje vzduch Nevadí, že v fede a ECB si idu brrr Medzi časom BTC si ide hore prr. Satoši ako si zmenil, chod, sloboda na dosah, verím v to. Nech to bolc, je Hero. Vločine v sprede bilov, typci v sakách. riešia ako nás nastrať a zatiaľ anonymizácia, zra da dá fáka. Odvor LN kanál, na kopujou vešupe. šopek. Knihy šalka káva sa nevypije sama, nie, neodálaj To, čo minieš dokúpiš dnes. Späť. Pozdravujem bek, slakov a prevádz a nie je nás veľa, ale od to viac sme ceny. Early adopter zak súčasť nas na ceny, sme tu prej iné. Osvetá adopcia, neprepík, dojde. Cestou bohatnúť, môže rovno odysprej bitch Tak se trader, ok, man, nebo gambler Zniš tu paku, likvidácia zaklopená dve re burze na popadko, konto zožere jak pac Po medecea a na dôchodku štrngame si sekt, yes Zdarec přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po 14 dnech, potkáváme v náš pravidelný čas úterý 20.00, protože minulý týden jsem byl v Praze, tak jsme nemohli vysílat. Za co si samozřejmě omlouvám, protože jsem to nevěděl úplně dopředu, nakonec se mi ten program trošku změnil a zkrátka jsem to musel vyřešit tak, jak jsem to vyřešil, ale pokusím se to samozřejmě dneska napravit, protože dneska už přichází na ten stream, o který jste si mimochodem docela hodně psali, hodně jste se mě ptali na tu službu Firefish, na ten nový startup, takže o tom si dneska budeme vykládat. Já jsem vlastně přemýšlel, jak to dneska uvíst, um, jako co k tomu říct na ten úvod a asi jsem to vymyslel, jo. Mám pocit, že spousta lidí považuje Bitcoin za hodně konzervativní, což je pravda, protože na té základní, řekněme, protokolové vrstvě nebo té síťové vrstvě se toho zase tolik neděje, nebo já si nemyslím, že by to byl úplně bug, já si myslím, že je to feature. A vlastně, když se podíváte na ty změny, tak poslední změna byl Taproot, a to je tak už dneska taky dva roky dozadu, nebo něco takového. A vlastně před tím Taprootem to možná byly tři nebo dokonce čtyři roky, kdy to byl segwit, takže pravda je, že neřekněme na té základní vrstvě, ta je opravdu jako velmi konzervativní a postupuje velmi pomalu, aby se tam řekněme nic nerozbilo a, jak, a já opakuju, já si myslím, že je to feature, že to není bug. Ale řekl bych, že na té, řekněme, aplikační vrstvě, na to, co se vlastně děje nad tím Bitcoinem samotným, tam se, tam se děje vlastně spousta zajímavých věcí. A o tom si dneska budeme taky vykládat. A budeme si taky povídat o tom, že proti Bitcoinu si vlastně můžete půjčit nebo použít ten Bitcoin jako kolaterál, což je právě něco, co nabízí nový startup nebo nová služba, která se jmenuje Firefish. A já jsem moc rád, že tu dneska můžu přivítat spoluzakladatele Firefishe Martina Matějku. Martine, já tě zdravím a moc ti děkuju, že jsi na nás udělal dneska čas. A ahoj kicom, čau tě Bitcoinery. Dík za pozvání. Martine, já si myslím, že se spousta lidí z té Bitcoin komunity tě úplně nezná, jakože tu spousta nějakých jmen, který se tak jako víří tím prostorem a ty třeba tak známej nejseš, čili možná úplně na začátek, můžeš se nám trošku představit, kdo, kdo je vlastně, kdo je, kdo je Martin Matějka. <laughs> Určitě, určitě. Tak nepoznáte ma, určitě z dobrých důvodů, protože jsem moc nedružil takto. No. Uh, som teda cofounder uh, Bitcoinového startupu Firefish a moja story je taká, že som bol hlavně taký bitcoiner domáceho typu, by som to nazval. Vlastně možno veľa tvojich uh, poslucháčov je podobného razenia, že má svoj život uh, mimo Bitcoinu. Uh, v mém případě to byl korporátny život, rodina a vodnot No a já uh, jsem uh, ja som sa rozhodol z, z, v, v nejakom čase z korporátu odísť a venovať sa Bitcoinu naplno, nakoľko vlastně vlastne moja nejaká zvedavosť alebo uh, tužba túžba poznávať viac Bitcoin alebo dokonca aj pre Bitcoin niečo vytvoriť postupne časom rástla a a povedal som si, že toto chcem prostě robiť, že sa chcem venovať Bitcoinu full time. Takže toto je moja nejaká to je to je Martin's Firefish. Mm -hmm. Myslím, že tenhle ten příběh má za sebou spousta lidí, kteří prostě dělali něco a, a tak je ten Bitcoin vlastně uhranul nebo, nebo fascinoval, že se pak rozhodli pro něho nějakým způsobem pracovat a k tomu se určitě dostaneme, protože jak, jak říkám, spousta lidí se na Firefish ptá i na to fungování a k tomu se dostaneme možná až za chvíli, ale mě by možná napřed zajímalo, co se týče toho právě, co dělal před tím Bitcoinem, ty jsi říkal korporát, uh, no, co, co, to přesně znamená, co, co vlastně dělal, co, co dělal před Firefishem? Ako konkrétně v mém případě to byl taký korporát, korporát, oni si pod korporátom si asi představíš možno nějakou prácu ve chceli, ale v mém konkrétním případě jsem se venoval dlouhou dobu, alebo vlastně celou svou nějakou tuto korporátní kariéru vlastně institucionálnému tradingu najprv. Vlastně po škole jsem začal vo velké banke, pracuje jako trader, jsme opakovali jako FX a money market a fixed income a takéto tieto veci bankové. ale posledných viac než 10 rokov som viedol vlastne obchodování obchodovanie s elektrínou v Čeze, alebo teda tu, ten, tých posledných pár rokov som věděl obchodovanie v Čeze s elektrínou. Předtím som vlastne aktívne obchodoval tiež, takže venujem sa tomu tradingu už hrozně dlhú dobu a a bylo to hrozně cool musím povedať. teda, jakože zabavná zábavná mm. života. No ale teraz vlastně, co mi trading mohl dát, tak mám taký pocit, že mi už dal a chcem se teraz banovat Bitcoin. To je zajímavé, že ty přicházíš ze světa tradingu do Bitcoinu, a ono spousta lidí to má opačně, že objeví Bitcoin a hned si řekne, tak já začnu tradovat Bitcoin, protože tak na tom vydělám, že jo? Protože třeba úplně na začátku úplně nechápou, o čem ten Bitcoin je hned objeví ty grafy, zelené svíčky, červené svíčky a jdou to hned jako longovat krát to někam na nějaký bybit nebo něco takového. A já jsem celku nepřítel tradingu v tomto, takže by mě zajímalo, ty jsi bývalý trader, jestli se na tomhle shodneme nebo nezhodnem. No, na tom se zhodneme 100%. Takže uh, ta story, že uh, lidi zaujme to, že svíčka jde hore, na bitcoine, tak to je ako pekné. Ale myslím si, že je hrozná škoda venovať potom tomu príliš veľa energie, jako keď vlastne za tebou není nějaká inštitúcia. Tak to mně že celkovo venovať svoju, svoju energiu ako nějaký uh, nejaký individuál tradingu a meditovaniu grafov je prostě energia zbytočně vyhodená úplně zlým smerom. No, možno, že by som k tomu povedal toto. Uh, ak niekoho někoho toto napadne, že to je dobrý nápad, tak uh, mohl by se zamyslet nad tým, že čemu vlastně dává nějakou výhodu oproti ďalším 10 tisícom lidí, kteří se snaží o to isté. že kde má nějaký špecifický edge, který by mohl využít. Či to, že, uh, uh, že našel nějaký magický indikátor, kde uh, dvojtýžňový priemer před nějaký 14 dňový priemer alebo čo, a že to je záruka úspechu, no to už napadlo milion lidí před tebou, venuj sa radši něčemu zmysluplnějšímu. Bitcoin je hrozně velký, široký, prostě tam strašně vela zajímavých věcí, přijde mi škoda sa venovat prostě tradingu, keď je k dispozici prostě Bitcoin. Alebo mm -hmm. kvůli nějaké jiné věci, jako já jsem troška fascin... prostě tak Bitcoin mě zaujíma. O rozhodně jsou i jiné věci, které se oplatí venovat, teda to nechcem říct, že jediné, čo má zmysel sa venovať, je Bitcoin, ale z mého pohľadu trading je magnet na energiu Magnet na dopamin a je s tím třeba narábať velmi opatrně. Mm -hmm. Přesto, ty jsi se s tomu na profesionální úrovni věnoval právě pro ty instituce. A mohl bys to trošku popsat, i třeba jako jaký právě ten trader, který má v zádech tu instituci, jakou má výhodu, řekněme, protože třeba o tom obchodování té energie o tom se teďka taky mluví, že je to teďka dražší než to bylo. Hodně se hodně jsme se za poslední rok dozvěděli i o té burze v Lipsku, jak se tam vlastně obchoduje, obchodují ty energie. A mě by ještě zajímalo třeba, jestli máš nějaký jako lepší nástroje, než má ten retail, jestli se dostane třeba k Bloomberg terminálu nebo jako co co je... popiš nám to trošku. No to rozhodně jako to to je podle mě dramatický rozdíl, jako šialený. To je jak si představit, že by som mohl hrát futbal, ale bez týmu. Že by som hrál iba já ja proti FC Barcelona. Myslím si, že je velmi malá šanca, že by som sa vůbec dostal k lopte. Podobné je to, myslím si, že aj v tom tradingu. Prostě v těch institúciách, co poznám, či banka, velká utilita s týmom, je tam vždy celé zázemě lidí, kteří sú ti k dispozícii. Ty si vlastně ten vrchol toho ladovca, který, dajme tomu, dává góly, ale za tebou stojí desiatky možno stovky lidí v konečném důsledku, kteří ti robí nějaký servis, aby se mohl jako fakt uh, 100% věnovat uh, tomu, co robíš. A ten institucionální trading v konečném důsledku nie je úplně taký, jako si možno lidé představují, že člověk celý den medituje nějakou jednu svěčku, je za tím kopec analytické práce. Většinou ty úspěšní trady, kterých poznám, tak většinou si najdu nějaký konkrétný edge, něco v čem jsou fakt dobrý nějaká konkrétna neefektivita, kterou se snaží obchodovat a spravit ten trh efektivnější. Že většinou to, že by si člověk sadl za terminál a povedal, že budem long short obchodovat Bitcoin na nějakém děnom grafe, to málo kdy je úspěšná strategie. Já možná trošku využiju ale toho, že se s tomu věnoval. Já jsem si tady trošku dělal srandu, než jsme na ten stream šli, že většinou, když já jdu na stream, tak cena Bitcoinu padá a teďka to spíš roste, nebo je to nějakých 35,5, něco takového. A ty jsi říkal, no to je vidět, že vlastně nějaký krátkodobý vývoj se tam vůbec nedá předpovědět. Přesto bych se zeptal možná spíš na ten dlouhodobý, protože někdy si tady tak jako s hostama spekulujem, konec konců řešil jsem to vlastně i s klukama ze Satoshi Labs, kteří podle toho do jisté míry podle toho takového toho magického čtyřletého cyklu, co Bitcoin v sobě možná má, nebo ho tam někteří vidíme, že podle toho vlastně plánují i výrobu těch, těch trezorů, že, že prostě vzroste potom ta, ta, ta poptávka. Ty tohle to tam nějak sleduješ, nebo zkoušel ses někdy nad tím zamyslet, že je tam něco jako čtyřletý cyklus, nebo, nebo tě to nechává úplně klidným? No mne to, jak mám byť je to přijde troška cringe, jako <laughs> pravdu co? Vyvodzovať čokoľvek z minulosti je podľa mňa v tradingu absolútny nezmysel. To čo se stalo v minulosti už je dávno preč a nič v budúcnosti to vôbec z mojho pohľadu nebraví. To, že sa to nestane znova, no samozrejme, podľa mňa Bitcoin pôjde hore, to je to je hmm. druhá vec, ale že by sa mal, že by sa mal vlastne rešpektovať nejaké, nejaké dlhodobé cykly, které si tu mi vymýšľam, já ja si myslím, že to tak prostě nie je. No, není to úplne najviac cringe vec, kterou jsem ako v tom v tej bitcoinovej sfére videl ten stack to flow model, tak to je ešte väčšia teda šialenosť, to, to bez pochyby. Mm -hmm. tak. Taky jsem ho tady kdysi rozebíral samozřejmě, akorát, že jsme všichni došli k tomu, že tam prostě chybí ta poptávková strana. No. Já to naštěstí teda říkám i v tom videu, takže mě potom nikdo neosečil, že bych to moc šiloval, ale myslím si, že někdy máme jako touhu tam hledat ty věci, aby jsme si potvrdili ten náš bias, že to zase půjde to the moon, to the moon. ale ty říkáš, že, že půjde tak jako tak, akorát ne, třeba podle čtyřletého cyklu. No, um, já, pardon, já si ne, myslím, nepovídne. že to, je v pohody, jako, že taky to nástroje, různé metodologické nám dávají nějakou možnost si utředit myšlenky, tak to mňa mě funguje technická analýza, že hmm. ono je to svojím spôsobom hlúposť, ale dávat ten ten pattern ti dává možnost si utředit myšlenky, to je môj pohled na technickou analýzu, hmm. rovnako aj také to nějaké modely, keď môžu vyzerať na první pohled naivně a zjavně aj jsou, tak môžu splnit nějaký účel, že si, že si pomocou nich dokážeš utředit myšlenky, o té podkladové věci, že Bitcoin. Teda. Tady vidím, že Gordy píše, ano, je to pravda, že stále ještě máme neuzavřený gap na 9600 dolarů. To jsme si z toho kdy si dělali tady srandu, když už stál 20 tisíc, tak pořád ještě lidi volali, počkejte, ono to spadne na 10, protože je tam gap. On je teda mimochodem gap i na těch třech tisících nebo něco takového, ale ono je spousta indikátorů, které takhle můžeš sledovat, co nemají v podstatě žádnou relevanci. Každopádně, takže ty jsi dělal tohle, věnoval se s tomu tradingu pro instituce, patrně to byl taky docela zajímavý rollercoaster. Jaká cesta tě potom zavedla k Bitcoinu? Kdy, kdy jsi řekl, tohle mi stačilo, teď půjdu dělat něco tady, tady něco úplně jiného vlastně s Bitcoinem? Mm -hmm. No já možná začneme ještě možná z většej minulosti, lebo mě vždy zaujímala ekonomie, economics. Z nějaký dvou jsem to studoval potom na vysoké škole a... A v tom čase jsem nějak uh, pri tom štúdiu ekonomie nějak poznával, že ta monetárna ekonomia mi nejakým spôsobom nedáva zmysel. A dlho som bol presvedčený, že čím viac budem tu monetárnu ekonomiu študovať, tak tím mi to väčší zmysel bude dávať. Ale to je to opak. Ale že čím viac som sa zaujímal monetárnu ekonomiu, tak jsem bol přesvědčenější, že centrálne bankovníctvo ako nějaký teraz pík, obraz uh, monetárné ekonomie v praxi že je prostě šialený koncept a že v konečném důsledku je to jeden z, z mého pohledu z konštruktov, který uh, vytváří naj, možno nejvíc zla z těch konštruktov, které, které jsme si jako lidé vymysleli. To je možno dlouhší téma, ale prostě centrální stvo není moc z mého pohledu rozumný koncept. No a uh, vy tom, no vlastně pověďte ještě jeden jeden cool moment, keď som začal, keď som sa presoval do Prahy a rozbial som tu ten energy trading a mal som to plnú hlavu, tak mi zhodov okolností písal můj spolužiak zo strednej školy Juraj Bednár, čo je zhoda okolností, že Martin, watch out, je tu nějaká zaujímavá vec, volá sa Bitcoin, teba to bude rozhodne zaujímať, teba zajímá ta rakúska ekonomia, to bude něco pre teba. Já ja som si to z okolnosti našiel teraz v našich konverzáciách, v nějakém e-maili, že to bylo v roku nějak 2011 alebo čo si. Mm -hmm. A ja som vtedy tomu Jurajovi nějak odpovedal, že teraz nemám čas a že si potom na to nějaký čas najdem někdy v budoucnosti, No ale ta budoucnost moc nenastala, najbližších minimálně pár rokov. A potom som sa k Bitcoinu dostal, myslím, že v roku 2015, 14, 15, mm -hmm. někdy vtedy. A už samozřejmě předtím jsem počul nějaké ty také mémy, že Magic Internet Money, to vtedy celku fičalo. A přišlo mi to skoro tak jako komické a nevěděl jsem tomu nějakou velkou pozornost. Ale v nějakém momente jsem si povedal, že by bylo asi rozumné sa o tom dozvědět něco víc a nakoľko pro mě je důležité rozumět věcem, jak fungují z nějakého technického hlediska. Tak jsem si na to vyhradil dva večery a, a našel jsem si taký kurz na platforme Course Era. Myslím si, že tam ještě jinak stále je, kludně, potom to můžeš dát někde do, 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 tých show mm -hmm. a Volalo sa to Bitcoin and Cryptocurrencies a bolo to z nějakého Stanfordu alebo z nějaké prostě americké univerzity. A pamätám si, že ten druhý večer, keď ono to začalo hrozně široko, že čo je to kryptografia, čo je to hešovacia funkcia, Merkle trees sa prostě pekne, pekne uh, po poriadku. Pamětám si, že v nějakém momente som měl hrozný ten taký moment, že wow, mm -hmm. že toto je strašně velké. A ešte ten večer jsem si koupil nějaké bitcoiny, si pamätám, že úplně jsem bol z toho. Uh, Pamětám si, že předtím som mal ešte raz v životě pocit, a to bylo, keď jsem prvýkrát viděl internet na mm -hmm. počítači s, uh, s příkazovým řádkem v tom čase. Mm -hmm. Má si ty já, taky to takýto moment. Uh, měl. Já jsem se k Bitcoinu vlastně za to popisoval moc, krát, ale vlastně uh, moc krát mi o tom někdo říkal. A taky mimochodem už v roce 2011, ale já jsem tenkrát tomu člověku řekl, že to je nesmysl a že takhle peníze nefungují. Pak jsem zjistil, že nevím, jak fungují. A to rozhodně to, to nebyl ten aha moment. Pak jsem o to slyšel ještě jednou, někdy, někdy kolem Go Goxu jsem přemýšlel, že si koupím. nepovedlo se mi tam poslat peníze, protože jsem nevěděl, jak to mám udělat. Pak to krachlo, tak jsem si zase říkal, dobrý, ale vlastně, abych to zkrátil, potom jsem objevil kdysi přednášku od Andrease Antonopulose, který jako svýho času uchvátil řadu z nás a byl to takový asi nejviditelnější člověk. Přednáška se jmenuje Introduction to Bitcoin a nejvtipnější na tom asi je, že tam skoro o Bitcoinu nemluví a právě tam mluví o tom, co jsou peníze a jak, jakou mají roli pro, řekněme, lidstvo. A to byl nějaký aha moment a pak jsem tak začal zkoumat trošku technicky, jak to funguje. No a pak už to jelo a taky jsem si říkal, vlastně do dneska si říkám, že to je jako úplně hrozně hustá věc, která bude mít podle mě velký přesah a konec konců myslím si to dost lidí, co se na nás podle mě dneska dívá. Takže za to, za to jsem rád a mimochodem, když jsme u toho Bitcoinu, Um, pak přišly nějaké další věci, Ethereum, Litecoin. Zajímáš se i ně, o nějaký, nebo na té své cestě za Bitcoinem, zajímal se o jiný projekty a zajímáš se o ně dneska? Nebo jak, jak vlastně vnímáš? Já nechci položit takovou tu přímou otázku, jestli jsi Bitcoin maximalista. To začíná být jako hodně vlastně osobní věc. Jo? Takže to tak obcházím, ale zajímá mě, co jsi po cestě potkal a jak tě to řekněme ovlivnilo. Ako zaujíma? rozhodně zaujímá a potkal jsem toho veľa až vždy som sa vrátil k Bitcoinu, tak to by som to viac-menej zhrnul. Hmm. Akože pravdu povediac, už na začiatku vlastne dráhy Ethera, keď byl taký ten taký to prvé ICO toho, že The DAO sa to volalo, kvůli čemu byl potom ten ako hack a potom ten fork Ethera a tak, tak vtedy jsem kúpil ty DAO tokeny nějaké ještě za Bitcoin. To si pamätám že moja prvá interakcia s nějakým nejakým takýmto alt svetom alebo něco mm -hmm. zaujímalo ma Ethereum. Ako nedá, se sa povedať, že by som bol nejaký ani, ani, náhodou, alebo že by som to nějak extra uh, holdoval. Ale mňa zajímá, keď sa děje akýkoľvek vývoj kde, kdekoľvek. Takže na Ethereum aj na vlastně DeFi uh, som sa pozeral ako na něco, čo je zajímavý experiment. Ne, teda přijde ako Ethereum jako super Bitcoinový testnet. A uh, myslím si, že všetko, čo stade teda vypadne rozumné, tak budeme vedieť implementovat vlastne nad bitcoinem. Mm. A ja vlastne ale nechcem viesť nejakú takúto jako vojnu, že mm -hmm. voči Bitcoinu. Mne príde, že to troška vychádza z nepochopenia, že čo vlastne ľudia chcú riešiť mne přijdeš že alebo teda ja poviem možno za seba, mimo, že nezdělám názor so všetkými bitcoinermi, ale mne osobně ide fakt o to riešiť monetárne otázky. Ja, jde ja, mne ide o to, aby sme vytvorili nejaký lepší peňažný systém. Niečo lepší, ako máme teraz. Hmm. Je založený nie na manipulácii nejakej za, peňažnej zásoby, ale prostě lepší moderný finančný systém v internetovom svete. Myslím si, že ale tuto tužbu so mnou nezdělá veľa ľudí z tej alt community. Tím ide skoro nejaké možno inkluzívnejšie financie, alebo ja neviem, majú prostě úplně iné ciele. Takže mne príde troška bizarná taká ta vojna altcoiny voči Bitcoinom, to je ako keby sa hádal vlastník akcií Tesly s človekom, ktorý má zlato. No, prostě hmm. oni sledujú úplne iné ciele. Mňa osobne zaujíma ten peňažný cieľ, preto ja sa venujem Bitcoinu a chcem pracovat na projektoch, ktoré rozvíjajú ďalej Bitcoin a svoju pozornosť úplne neupozornujem, vlastne nesmerujem smerom na tu altcoinovú sféru. I keď dejú sa aj tam rozhodne nějaké zajímavé veci, podľa mňa aj DeFi bol ako zajímavý experiment, môžeme sa o tom baviť aj dlhšie, ale alebo prístupy Ethera k škálování jsou těž rozhodně zaujímavé. Takže... My se k DeFi určitě ještě dostaneme potom v té části, kdy ten váš projekt budeme srovnávat s tím, protože řekněme, že na těch část toho DeFi jsou vlastně poskytování těch půjček a já se potom budu ptat proč vy jste si vlastně zvolili právě ten Bitcoin. Já tady tě úplně rozumím, tak jak jsi to popsal, ten, ten souboj Alty a Bitcoin, do jisté míry asi jako nebudu souhlasit, akorát v tom, že právě mám pocit, že Ethereum se v jisté fázi přeplo do toho režimu, jako my jsme taky peníze a řešíme ty peníze a vznikají na nás v podstatě ty finanční instrumenty. Tam si myslím, že se prostě dostali přímo do nějaké konkurence s tím Bitcoinem a z toho podle mě vzniká ten clash, který já tady teda jsem tam jsem tam tady tu svatou válku jako vedu, jo, ale to by úplně rozumím, prostě pro tebe je důležitý řešit, řekněme, tu monetární ekonomii nebo tu monetární politiku a tu podle mě Bitcoin dělá nejlíp a na tom se asi zhodneme. Jo, ono to Ethereum ani nebylo tak myslené, ano, keď, keď by si bol, počúval Vitalika no. v momentě, kdy ten, ten projekt vznikol, Tedy ten Ether byl myslený jako token, který sa, kterým se sa platí GES a to je ano, celé. To nemalo žádnou monetárnou ambiciu. Hmm. Ono samozřejmě, jak se sa množstvo lidí, které vlastně nějaký token zvyšuje, tak jejich uh, záujmy se v čase mení a to jsme vlastně teraz pozorovali s tím ultrasound money, ale hmm. ťažko za hard peniaze něco jako Ether možno, těžko možno označit něco takéto za nějaké hard peniaze prostě. No. Hmm. Jo, souhlasím. OK, pojďme zpátky k Bitcoinu. Ať tady nezabředneme do nějaké diskuze, kam jsme vlastně zabřednou nechtěli. Um, Bitcoin je dneska vlastně velmi široký pojem, nebo takhle. Je tam spoustu takových subtémat, kterým se můžeš věnovat. Jako někoho třeba zajímá prostě těžba, jo? tak si pořídí nějaký stroje, nebo, nebo se zajímá o tohleto odvětví, nebo pracuje třeba v Brains, dneska tady vidím Kristiána v chatu, jo? takže to je řekněme odvětví té těžby. Pak je řekněme celá řekněme, řada nových věcí, které vznikají třeba na Lightningu, takže je to ten Lightningový vývoj, pak tě skoro ani nezajímá tolik, co se děje na té základní vrstvě, protože třeba to pro tebe není úplně tak důležitý, ale mě zajímá, nebo my jsme si vlastně říkali, že tebe baví na Bitcoinu právě, řekněme, ta aplikační vrstva, jestli to tak můžu nazvat. Um, no, jak bys to popsal? No, uh, mě v celku baví uh... Vývoj na Bitcoine, který se netýká úplně blockchainu, mm -hmm. vlastně není závisí od blockchainu. No a mě v prvom rade baví celkovo jako Bitcoin jako priestor pro experimentaci. Myslím si, že ono právě v těch altcoinových kruhoch existoval taký mýtus, že nad Bitcoinem se nič nedeje, že vlastně tu nič nevzniká. A Je vlastně... potřeba se posunout dál. Přesně tak, a že to je víceméně nějaký mrtvý projekt a, a také tu různé věci. To já ja si myslím, že je prostě úplný nezmysel, lebo nad Bitcoinem vzniká hrozně mnoho zajímavých věcí. Jak si vravel, možná aj na té protokolární úrovni, kde musíme být ale samozřejmě extrémně opatrní. Prostě podle vlastnost Bitcoinu, že samozřejmě je právě to, co od penězí potřebujeme. Mm -hmm. A právě musíme Bitcoin rozvíjet na nějakých úrovních o něco vyšších. Přijde mi, že právě. V... Bitcoinovom svete ty prístupy jsou prostě hrozně různorodé. Mňa například, alebo ja by som možno povedal zopar projektov, na ktoré by som možno upriamil pozornosť tých poslucháčov, možno že o niektorých počúva niektorých nie. Možno preskočím ako Lightning, to je kategória sama o sebe, to samozrejme. Mm -hmm. Já ja pravdu musím povedať, že ja som prestal úplně sledovat vývoj na Lightningu, protože se to tak rýchlo hýbe, že vlastně to to nestíham, prostě mm -hmm. nestíham. Ale mně například přijdou zajímavé projekty typu Chaumian eCash. To je práve Fedy alebo Kašu alebo, mm -hmm. alebo ešte starší bol taká staršia implementácia tohto celého, čo je taký zajímavý prístup, kde sa je, je tam v celku veľký trade-off, lebo musíš sa do jisté miery vzdať kastody svého Bitcoinu, ale zase veľa toho získaš. Zníka, získaš nejaký token, který je, no token je sice blbé slovo, ale v tomto případě to dává zmysel. Získáš nějakou digitálnu reprezentaci Bitcoinu, která je viac menej bearer's asset, že je to vlastně nejaké nějaké velké uh, náhodné číslo, něco jako privátní kľúč, a je k tomu připojený uh, blind signature, vlastně slepý podpis. A má to hrozně zajímavé vlastnosti uh, z hľadiska privacy například. Můžeme ti těmi to, tokeny zaplatit. Můžeme ti zaplatit teoreticky do jisté míry offline, má to Je to z mého pohledu velmi efektivní platobný systém, mm -hmm. ale je vykúpaný nějakým trade-offem. Musíš důverovat z kastody svého bitcoinu nějaké federáci, dajme tomu. Alebo To jsou taky ty projekty jako je Fedimint třeba, že jo? Přesně tak. Fedimint mm -hmm. je taká teraz prominentná implementácia toho i e Cash systému, která je jako VC funded a je to velký projekt. Je zajímavé, že ještě dva roky dozadu, nebo tři roky, sa to řešilo jako nějaká idea v Hackers Congress, paralelní police, a že, te, že vlastne celý ten FEDY projekt vznikl z okolností v paralelním police na Hackers Congress, mm -hmm. To je možná zajímavá taká česká stopa. Další zajímavý projekt je ten Kašu, to je IKEŠová implementácia přímo nad Lightningovým kanálom tiež odporúča možno technickejším userom sa na to pozrieť, alebo uh -huh. méně technickým využiť, alebo použiť. Je to v celku cool. Uh -huh. Možno ďalšiu bych co by som vypichol, ktorá mne príde ako taká bleeding edge, ktorá sa děje, je, je implementácia nejakej paradigmy client-side validated smart contracts. To je vlastne prístup, ktorý je je to úplně jiný prístup k smart kontraktům, jako například je využitý v smart kontrakt platformách typu Ethereum. Mm -hmm. Vychádza za to hlavně z toho, že nevždy je účelné, aby exekuci nějakého smart kontraktu robili všetky počítače, všetky uzly v síti, tak jako to poznáme například na Bitcoinu, že jakoukoliv transakciu ty pošleš do sítě, tak vlastně exekuje, validuje občasme ja každý mm -hmm. každý, uh, uzel. každý uzel, Tu se uh, sa toto prenáša vlastně na úzrov, který vlastně, ak já ja interagujem iba s tebou, tak iba nás dvoch zaujímajú ty dáta, na základe ktorých víme validovať, či ten kontrakt prebehol správne alebo nie. Mm -hmm. Možná, že není asi účelné zachádzať do oveľa väčších nejakých detailov, ale skôr možno Bitcoinerom, ktorých to zaujíma, by som odporučil sa pozrieť na projekty ako je RGB, alebo Taro, alebo Taproot Assets. Mm -hmm. U těchto projektů určitě nemusíme zacházet moc hluboko, protože já se přiznám, že tady v těch technických věcech už taky hodně plavu, já znám vlastně všechny ty témata jako tak jako hodně po povrchu. Jenom co já tam vidím, je ty ty, ty, tady ty projekty typu Taro nebo RGB vlastně třeba i ty takzvané drive chainy by umožnili vznik vlastně nějakých, i Mario Havel to nazval jako shitcoinama na bitcoinu nebo vlastně nějaký tokeny, já mám strach, jestli nedojde k nějaké etereizaci bitcoinu a každý tam bude spouštět spoustu nesmyslů, nebo takhle, samozřejmě z toho může být i něco pozitivního, ale co já vidím, tak prostě je to spíš nějaký potom money grab na ty usery, takže někdo přijde, vypustí nějaký tokeny, prodá to v nějakým presailu, zhrábne peníze a zmizí. A v tom světě kryptoměn tohle je scénář, který kde bohužel vlastně opakovat skoro do nekonečna a ten, ten bad press, který z toho je, taková ta, řekněme, jak to přeložit do češtiny. ta, ta špatná reputace se vždycky vlastně propsala hlavně do těch altcoinů a my jsme jako bitcoineři mohli říkat, ano, ale to se nás netýká, protože na bitcoinu my tohle to neděláme. Teď to bude moc, moc, dělat v podstatě, nebo ty další budoucí projekty tohle to dost možná přinesou. Tak nevnímáš to jako nějaký ohrožení, protože už tady vidím třeba, vidím tady kryptofana, který to je jeden z mých moderátorů, který přesně z tohohle scénáře má trošku strach. No, chápem, co vravíte a do jisté míry se s tím stotožňujem, ale pravdu povediac, realita je taká, že se s tím bude muset změřit. Prostě na Bitcoine je možné robiť tyto veci. Mm -hmm. A aj boli. Dlouho už je možné robiť tyto veci. Na Bitcoine bol taký ten omnilayer. A bol kopec přístupů k tomu, jak reprezentovat nějaké tokeny alebo nějaké arbitrárné mm. aktíva colored coins pr první Coloured nějaký coins. vlastně takový takový trošku Tých přístupů bylo vela a mm -hmm. vela z nich bylo jako keby neefektivní že, uh, uh, že vlastně uh, ten ten zápis na blockchain bylo relativně neefektivní s těmito modernějšími přístupy no jako vrcholné efektivity je podle mě jsou ty ordinals Ordinals a to je ty BRC20. To možností, jakými to je možné spravit, tak si vybrali podle na ten nejméně elegantný, dajme tomu. Mm -hmm. Odevr, prostě, jako Bitcoineri se s tím budeme muset zmířit, že bitcoin je možné využívat takýmto způsobem a že to lidé prostě robiť budou. A... Já se tady konec konců dívám, že i dneska, nebo poslední tak dva, tři dny pozoruju, že mempool je zase zasekaný a teď přemýšlím čím, protože třeba do dalšího bloku se dostaneš za nějakých 116 satoshi za v byte. což Um, ono, to bylo nejhorší asi před prázdninama. a já jsem pak říkal, hele, dobrý, do bloku se zase dostaneme na konci srpna prostě třeba za jeden Satoši a ono už to pak bylo skutečně možné, ne třeba do dalšího bloku, ale přes noc už to v pohodě jako prošlo. Teď jsme zase zpátky někde kolem, stato sta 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 kolem stovky Satoši výbajt. Tušíš, čím je to způsobený tentokrát? Netuším. Jakože hmm. v minulosti to byl taky ten velký blip a to byly ty BRC-20 tokeny, hmm. Teda šialenosť non plus ultra. Uh, nevím čím to je. N nás to moc neteší jako Firefish, protože mm -hmm. my sa spoliehame na, na on-chain transakcie a samozřejmě uh, tak toto bude drahé pre nás aj pre našich userov. Ale já si myslím, že to nebude zastrvať nějak zázračně dlho, ale tu sa možno púšťam do príliš veľkej špekulácie, nakoľko ľudí odrádzam od špekulovania nad takýmito náhodnými vecami, alebo Mm -hmm. um, já bych to typoval na nějakou druhou vlnu, asi těch Ordinals, protože jsem viděl, že takový ty účty, který si s tím, řekněme, Hmm, mají s tím co dočinění, jako je třeba Udy, Wertheimer, tak zase něco psal, jakože je tady nějaký druhý kolo, já, já fakt nevím, já to vlastně moc nesleduju a mě to teda obtěžuje taky, protože jsem potřeboval taky prodlačit nějakou transakci a teď mám zaseknutou v mempoolu už nějakých jako 24 hodin z, 10 deseti satoší, já jsem si říkal, že jsem to možná i přeplatil a teď to vypadá, že abych to nakonec nemusel boostovat, ale není to nic jako fatálního, já jsem počítal s tím, že to může trošku trvat. Takže obecně ty říkáš spíš jako smířme smiř, se s tím, tyhle ty věci, tyhle ty věci budou a máš nějaký, nebo vidíš tam třeba teďka nějaký projekty s nějakým horizontem třeba příští rok, který budou doručeny, který právě můžou způsobit nějaký takový další zasekání mempoolu? to, to nevím, či právě mempoolu, ale rozhodně projekt, který stojí za to sledovat a myslím si, že si o to můžeme myslet, co chceme, ale bude to další velká věc. Je, je RGB, alebo, alebo možno ještě realistickější je právě taproot assets, mm -hmm. které jsou prostě fiat coiny nad, nad lightning, alebo nad bitcoin, alebo nad lightning. Mm -hmm. Takže jako stable coiny myslíš v podstatě? No já nerad používám slovo, slovo stablecoin, lebo podle mě nejsou stable, jako fiat není stable. Hmm. Jo, jo. To je já, je fiat, já to je fiat, fiat coiny. Teda, ale... no. Ale asi je. myslíme rovnakou věc. OK, no tak uvidíme, aby z, toho, aby z toho nebylo pak jednou velké mrzení, ale pravda, že zabránit se tomu nijak nedá, a jako jestli. Zkrátka, Bitcoin musí přestat i tyhle ty zkoušky, ať už jsou, řekněme, pro něho pozitivní nebo negativní, takže se asi necháme překvapit. Možná poslední věc, na kterou by se tady z této části zeptal, nebo tady z těchto, řekněme, z té aplikační vrstvy, je to asi úplně jako hodně nepřesný, ale nedávno se objevil ještě koncept BitVM, to znamená nějaká virtuální mašina, na Bitcoinu, která byla zapsaná, nebo vlastně se tam pracuje s těma nandgatama. To nějak sleduješ, nebo víš o tom něco? Víš co, okrajovo, přišlo mi to hrozně zajímavá věc. Pravdu hmm. povediac, už to presahuje moje kognitivní schopnosti, aby jsem úplně věděl zhodnotit, že aký velký potenciál toho je. Hmm. A, takže asi se k tomu nevím nějak vyjadřit způsobem, který by obohatil <laughs> tvojich posluchačů. Tak to jsem rád, že jsme na tom v tomhle případě úplně stejně. Hele, ještě tady jsme u těch technických věcí. Tak jednu dobu bylo docela velký téma, možná pořád je, ale už se o tom tolik nemluví. Ale jak na té české scéně bitcoinové, tak vlastně potom i na té světové se znovu dostal ten fokus na téma security budget. To Zabezpečení bitcoinu, respektive vlastně ten rozpočet na zabezpečení. Já jsem o tom dělal dvě videa. Ale není na to podle mě úplně jednoduchá odpověď, takže ji potom by tak samozřejmě taky nechci. Ale zajímal by mě tvůj názor, nebo um, obáváš se security, security budgetu jako nějaké potenciální hrozby pro Bitcoin? Já jsem nad tím hodně rozmýšlel x rokou dozadu a přišlo hmm. mi to jako keby největší hrozba pro Bitcoin v tom čase. A teraz můj pocit nějakého ohrození vlastně nějaký, taky to necítím. Mm. Možná, možno, že by som povedal takú jednu myšlenku, ktorú nemám úplne konceptualizovanou, ale ktorá ma často napadá. Príde mi, že vlastne jedna z pro pre mňa slabín Bitcoinu je troška tá, že neexistuje v rámci Bitcoinu nejaký mechanizmus, ktorý by balansoval supply a demand po bezpečnosti. Že vlastne my máme danú nejakú úroveň bezpečnosti a ne, nevieme, že či je príliš veľká alebo príliš malá, či platíme za tú bezpečnosť veľa alebo málo. Mm -hmm. Uh, A myšlenkový experiment, co by se teda stalo, kdyby rate spadl na polovinu. No z mého pohledu userského by se dokopy nic nestalo. Stalo by se to, že by jsem dvakrát dlouhší čekal na konfirmaci, která je pro mě bezpečná, aby se tam vlastně akumulovalo dostatečně mm -hmm. hashratu, kým tu transakci budeme považovat za validnu. Takže z nějakého pohledu podle mě toto nemusí být z dlhodobého hlediska problém. Uh, Další možná myšlenka, a ta je už možno taká ještě možno o niečo abstraktnější alebo ezoterická, je, že uh, já jsem minule počul taký takový zajímavý názor, že vlastne že blockchain není pre Bitcoin úplně kůčová vlastnost, alebo že uh, blockchain jako nástroj vlastně používame na Bitcoin iba proto, že v tom momente, kdy Bitcoin vznikl, že neexistoval nějaký lepší nástroj. Mm -hmm. A že klidně může existovat Bitcoin, který si navzájem vyměňujeme způsobem, který není závislý od, od blockchainu. Asi by som nemohl argumentovat, že to takto bude, protože znova to presahuje nějakou moju mentální schopnost to, to obsáhnout, ale myslím si, že ten horizont, kde nám hrozí tento problém toho security budgetu, je tak dlhý, že rozhodně něco vymyslíme, aby to bylo fajn. Mm -hmm. Ok, já si myslím konec konců to samý. Něco Podobným závěrem jsem v podstatě došel v, tě, těm, v těch videích a ono nám konec konců ani nic jiného nezbývá. <laughs> FireFish, nebo ty jsi tady dneska hlavně jako zástupce tady toho projektu, vlastně relativně nového startupu, takže nebo, jak říkám, lidi se na to hodně ptali, protože vás třeba viděli na nějaké konferenci, myslím, že jste byli i na BTC Prague, tam jste byli, myslím, taky stánek, že jo? Já jsem tě, myslím, poprvé mimochodem potkal ve Zlíně, to je tak půl roku zpátky, a vlastně jsem vůbec netušil, co děláte, takže jednoduchá otázka na, na úvod, nějaký elevator pitch, nebo něco tady v tom smyslu, co je Firefish? No tak Firefish je projekt, který teraz momentálně na něm makáme dňom a nocou a v Firefish je vlastně efektivně Bitcoinovo native způsobem využívať Bitcoin ako kolaterál. Čo by to mohlo znamenat vlastně pre teba ako bitcoinera? Je to, že pomocou Firefish dokážeš svoj Bitcoin uzamknout v bitcoinovém natívnom smart kontrakte, myslím si, že tak toto můžeme nazvat, uh -huh. když upozorňujeme, že je to přímo nad bitcoinovou sieťou a že žádná etherea se ne nekonajú. A proti tomu bitcoinu, který slouží jako zástava alebo nějaká zábezpeka, tak můžeš získat peer-to-peer uh -huh. a Na druhé strane, my jsme vytvorili platformu, která tuto vlastnost využívá, takže bitcoin nemůžeme takýmto způsobem použít snaží se uh, spravit trh, kde na jedné straně si ty jako bitcoiner a na druhé straně je investor. To je někdo, kdo má volnou hotovost, bankové peniaze a chcel by jich investovat s tím, že ta jeho investice bude zabezpečená bitcoinem. Uh -huh. uh, myslím, že takhle na úvod to stačí, my to určitě teďka hodně rozebereme, a než se k tomu dostaneme, proč ten název? Já jsem se díval, Firefish je nějaká že, taková barevná rybička, tak zajímá někdo z vás je chovatel, nebo jak jste na to přišli? Víš čo, já bych možno rád nějakou vtipnou příhodu o tom povedal, ale žádná moc nie je. takže ako, mohli, jsme to, mohli jsme ten názv, pro, projekt nazvat jakože bitcoinové půjčky hned, ale já nevím, mm. ja nějaká blbost ale povedali jsme si, že rozhodně nechceme, aby náš projekt měl v názve blok, alebo bit, alebo coin. Takže mm. jsme si povedali, že to, o co se snažíme, mm. je v celku ambiciozné a dravé, tak nech ten názov je rovnako ambiciozní a dravý, nech nemá žádný význam, nech akurát je cool. OK, to, to si myslím, že se povedlo. Um... Já, přátelé, řeknu, že vlastně projekt najdete na stránkách firefish.io, ale určitě k tomu máte a bude vznikat během toho dnešního streamu hodně dotazů. Takže dotazy nepište do chatu, protože většinou je tam stejně nezachytím, ale můžete klást dotazy na slido, konec konců jako každý můj stream. Na slajdo se dostanete buď tak, že pod videem je link, už tam nějaký dotazy jsou, anebo můžete naskenovat ten QR kód, co je přímo v obraze, dostanete se vlastně přímo, na ty, na, do, přímo do slajda a my se k tomu potom dostaneme v té závě Fázi streamu, cirka za tři čtvrtě hodiny ve 21:30, konec konců, tak jak je to na každém streamu, takže tam bude potom prostor pro vaše dotazy. Můžeš nám trošku, Martine, popsat podrobněji, jak to funguje, jak je ten kontrakt navržený, protože vy vlastně nepracujete s žádným stablecoinem, vy pracujete přímo s tím fiatem, to znamená s korunama, s eurama. Um, to je vlastně možná ten jeden z těch hlavních rozdílů oproti DeFi, kde se nepracuje takhle s Fiatom a právě se pracuje s tím stablem. A zároveň ty mluvíš o smart kontraktu na Bitcoinu, což není úplně obvyklý, protože jsem tam zlý jazykové tvrdí, že vlastně Bitcoin žádný smart kontrakty nemá, evidentně teda má. Čili um, zase by potřeboval bych, abys šel tak akorát <laughs> po povrchu, ale zároveň trošku technicky, aby jsme jako rozuměli tomu, um, jak, jak to funguje zkrátka technicky. Dobře, no tak najprve k tým bitcoinovým smart kontraktom. a ono se to v tomto kontextu úplně nevyužíval, ale, ale bitcoin je do istej míry programovatelný. Bitcoin používá, alebo uh, obsahuje něco, co se bitcoin script, který uh, používá nějakou obmedzenou sadu operací. A z okolností pro náš use case ta sada operací je dostatočná, takže nevidíme žádný důvod uh, vymýšlet nějaký nějaký kladkostroj alebo perpetu mobile, keď to dokážeme elegantně, podľa mňa spravit nad Bitcoinom. A taká teledrverzia je takáto. Predstav si, že svoj Bitcoin dokážeš umiestniť na adresu, čo sa reálně stane pri použití, pri, použití Firefish, ktorú je možné ale spendnúť iba dvoma rôznymi spôsobmi. Buď tebe naspäť do tvojej například hardware peňaženky alebo akúkoľvek infraštruktúru používáš, mm -hmm. alebo na likvidáciu. To je v prípade napríklad keby si svoju použičku nesplatil, keby si mm -hmm. svoj záväzok nesplnil. Takže tá vlastne funkcionalita je relativně jednoduchá. Ty svoj Bitcoin iba nejakým spôsobom imobilizuješ, vzdáš sa časti nejakých práv k nemu. Mm -hmm. Myslím, ním nemôžeme nějak nakladať len tímto konkrétnym spôsobom. Mm -hmm. buď, jeho, buď podpíšeme transakci, která ho pošle tebe naspäť, alebo podpíšeme tra transakci, která a, a, pošle ten Bitcoin na likvidáciu. Nič na není v našich silách. Takže toto je vlastně propozícia FireFish. Mm -hmm. um, je nějaká možnost, že v tomto vztahu mě, jak kdyby, můžete nějakým způsobem podvíst, v tom smyslu, že mi to vlastně, já to splatím, vy mi to nevrátíte a stejně se ten bitcoin zlikviduje? No, uh, můžeme podpísat transakci, která, která ten bitcoin pošle na likvidaci. Mm -hmm. uh, to samozřejmě spravit můžeme. Teoreticky to můžeme spravit pro tvůj kontrakt, alebo i pro nějaké jiné kontrakty. My, my a likvidátor jsme ale úplně oddělené entity. My nejsme mm -hmm. likvidátor. Takže vlastně my nemáme žádnou incentívu to to, to spravit. Mm -hmm. kdo... Já vlastně jsem zahlídl, že se na tom celým vývoji podělili i velmi, řekněme, známí a zajímaví jména z té bitcoinové scény. Zm viděl jsem, že se nějakým způsobem podělal. na tom třeba Juraj Bednár nebo Habo. Čili jaký byl tady ten, ten, jejich vstup do toho? Juraj se začal na Farfish podělat už velmi dávno vlastně, ještě před tím, jak Farfish vznikl. My jsme tak spolu meditovali o tom, jak spravit landing nad Bitcoinem poriadně, lebo v tom čase existovaly možnosti, hlavně kastodiálné, v zmysle odovzdají třetí straně Bitcoin, nechaj na jeho ľubovú či ti ho vráti, alebo ho pošle FTX, alebo čo s ním spraví. Takže takéto možnosti boli, ale ne neexistovala žiadna možnosť, ktorá by bola o niečo rozumnejšia, ktorá by nedávala takúto možnosť do ruk toho držiteľa kolaterálu, alebo toho kastodiána. No takže Juraj sa vlastne podělal už na dizajne samotného protokolu. A... A asi vlastně doteraz nám radí z Firefish. A druhý zajímavý člověk, kterého asi můžu poznat vlastně tvoj posluchač je Habo, který mm. Martin ten, ten kód implementoval, vlastně vytváral našu bitcoinovou knižnicu. Mm -hmm. uh, většina, nebo většinou ten problém tady těch služeb je, že vlastně. Bitcoin sám o sobě na tom blockchainu vlastně neví, kolik stojí. Bitcoin je pořád jeden bitcoin, to je takový ten taky známý mým, co máme jako bitcoineři rádi, ale samozřejmě tady v tomhle případě, kdy já si proti tomu bitcoinu puču, používám ho jako zástavu, tak je docela fatální vědět, aby ten protokol, tak jako máte navržený, věděl, kolik vlastně ten bitcoin stojí. Čili narážíme na nějaký Oracle problém, na ten problém toho pozorovatele. Jak je to vyřešený? Jak ten protokol ví, kolik je zrovna cena Bitcoinu? No, ten smart contract se spoléhá vlastně jako každý jiný lending protokol na nějaké externé data. Hmm. Možno, že by som uvedol paralelou z toho Ethereum světa, například AV těž potřebuje vědět cenu těch jednotlivých tokenů, aby mohl správně fungovat. Tak, to vlastně ten náš Kontrakt potřebuje nějakým způsobem poznat externé data. Takže jeden z vlastníků klíčů k tomu, k tomu escrow kontraktu je něco, co my nazýváme price oracle. To je entita, která atestuje k cene Bitcoinu. V současnosti ta implementácia je naša. Vlastně my vlastníme ten klíč a my podpíšeme transakciu, například, která pošle Bitcoin na likvidáciu, ak je cena Bitcoinu nižší jako x. Ta mm -hmm. implementácia je na našej straně. V budoucnosti samozřejmě že se sa to dá spravit o něco lepšie, například s použitím DLC alebo takéto nejaké technologie. Mm ta -hmm. Nakoľko tá Oracle infraštruktúra Bitcoinom zatiaľ není moc rozvinutá, tak sme sa rozhodli to z začiatku implementovať na našej strane a vyhnúť sa takým problémom, že nějaký Oracle feed ne, bude vlastne ukáže nejakú zlú cenu alebo, alebo nulovú cenu alebo niečo. No mm -hmm. ale Aktuálně diskutujeme s viacerými bitcoinovými projektami svetovými, které uh, se uh, potýkají s tímto, že potřebují nějaký Oracle feed bitcoinový a vyzerá to, že bychom mohli spustit nějakou iniciativu, která by vybudovala nějaký hodnoverný uh, Oracle feed v tom bitcoinovém světě. Mm -hmm. Od... Ty požiadavky na Oracle nad bitcoinom a nad jinými sietiami jsou úplně jiné, ten systém funguje inak. No. Ještě ešte možno poviem, že náš systém ešte vyžaduje ďalší druh dát, nielen ty cenové dáta, ale vyžaduje aj platobné dáta, nakoľko u nás požičky sú setlované v bankových peňazoch. Tak pre stav nášho kontraktu je dôležité aj to, že či prebehla tvoja platba proti strane, keď si mal splatiť půjčku alebo nie. Hmm. Tuto my rolu genericky nazývame jako payment ako payment oracle, v súčasnosti je tiež implementovať na nami. To znamená, že my vyhodnotíme existenciu nějakého platobného dokladu z bankového systému, například elektronicky podpísaného výpisu z bankového účtu. A toto se dá tiež ešte o niečo zlepšiť. Napríklad tím, že by sme vytvorili nejaký threshold, že by sme neatestovali k, tej, k tomu eventu iba my, ale povedzme nejaká iná entita. Takže Obe ty věci jsou zatím implementované co na nakoľko ale FireFish nemá žádnou možnost poslat ten bitcoin sebe, ani nějakému nášmu kamarátovi, ani nikomu jinému, Len na ty dve dopredu dohodnuté místa, tak si myslíme, že ten bezpečnostný profil i v současnosti je prostě fajn. Mm -hmm. Ale stále je tam priestor to prostě vyloučit. Vy vlastně teďka fungujete jako v betě? Je to pořád jako stále beta verze, nebo je to puštěný už jako ostrý? Je to beta verze, takže máme waiting list a jak to někdo chce vyzkoušet, tak odporučám zaregistrovat se na waiting list, my tam postupně puštěme userov. Momentálně naši usery jsou, my máme také z Čech a z Slovenska také laboratorium, snažíme se vlastně, je to trh, který poznáme, je to vlastně Firefish byl dlho pustený v režime, čo sme nažívali, že friends and family a využívali ho mm. iba ľudia z nášho fakt blízkeho okolia. Mm. A napriek tomu, že to tak bolo, tak nás prechvapilo, že aký bolo to šialený záujem, že vlastne my sme otvorene vraveli, ono ten produkt už je ďalej, ale v tom momente, keď jsme to spúšťali pre friends and family, to bylo vyslovene experimentálna záležitosť. My jsme testovali proste, či je to všetko korektne naimplementované. A napriek tomu ľudia z nášho okolia to hojně využívali a, a nás to pravdu pořád celku překvapilo. Takže momentálně ten produkt v bete a obmedzujeme výšku transakcí celku radikálně na 50 000 Kč, alebo mm -hmm. ekvivalent v nějaké jiné měně. A, a to je taká nejzásadnější limitace. No ale chceli bychom v decembri spustit otevřenou verziu, která by měla být primárně ročená, pre, ale už pro celou Evropu, kde by ty omezení už měly být výrazně menší, nebo žádné. Mm -hmm. Já jsem se bavil o tom i s Gordym, který to vyzkoušel a říkal, že ta zkušenost byla dobrá. On vlastně říkal, že je takový jako beta tester a říkal, že to všechno funguje. Já možná jenom, abych to dovysvětlil, nevím, jestli jsme to zmínili, tak aby to všichni pochopili. Vy vlastně. Z té platforma, která víceméně potom už jenom propojuje ty lidi, kteří na jedné straně si chtějí půjčit, tak nabízejí vlastně ten bitcoin jako kolaterál, jako tu zástavu a tu protistranu, která tam vlastně přinese ty peníze. Čili vy jste vlastně, jak kdyby. Vy jste toto tržiště, jestli tomu rozumím správně. Přesně tak, přesně tak. My, zaprvé, jako ako je ten protokol navrhnutý, tak my ani nemůžeme tam vystupovat jako v nějaké aktivní úlohe, například uh -huh. poskytovať to financovanie. Nakoľko v tom prípade by sme si sami vedeli poslať Bitcoin, to prostě nie je dobrý nápad. My, my uh -huh. jsme tam vlastně v pozícii momentálne tých oraklov. Tie oraklos ale v, v končnom dôsledku môže robiť aj niekto jiný a my budeme hrozně radi, keď to dokážeme outsourcenúť, uh, uh, ak bude existovat vhodná infraštruktúra, kde to outsourcenúť môžeme. No a nám príde, že Marketplace ako nejaký nejaké designové rozhodnutie je hrozně efektívne. Že oproti tomu mať nějaké centrálné miesto, kde sa rozhoduje uh, o tom, uh, za akú cenu majú ľudia spolu interagovat a tak, tak nám príde ove efektívnejšie vytvoriť marketplace, který je poháňaný poptávkou a nabídkou. Mm -hmm. Tady lidi píšou do chatu, že jsou to takové jako zonky na, na bitcoinu nebo na kryptu. Uh, popsal bys to tak, že vlastně pro, že co, jako lidi půjčují lidem? <laughs> Určitě je to jako skvělá metafora. Jako, mm -hmm, že, mm -hmm. ono, že to jsem mohl jako elevator pitch, že Firefish je vlastně, jsou vlastně slonky nad Bitcoinem. Mm -hmm. A teď když to máte v tom testovacím provozu, tak není problém se nad ani jednu tu stranu, protože na jedné straně jsou ti hodleři Bitcoinu, kteří si chtějí půjčit ten fiat, na druhé straně jsou ti lidi, kteří přijmou do zástavy Bitcoin, ale právě poskytnou té protistraně právě ty peníze, tak je tam něco, je potřeba, abyste tam třeba z jedné strany vstupovali, nebo skutečně na obou těch stranách jsou zájemci? Občas se stane, že já jsem tam například zpravil zo pár transakcí sám, mm. najméstu z začátku. Teda se nám to dá v celku, v celku balansovat tu jednu a druhou stranu. Určitě je dobrý si teďka říct, než se dostaneme k té motivaci, proč bych takovou věc vůbec chtěl dělat, tak možná ještě k té zástavě, nebo jak se ten Bitcoin chová. Všichni víme, že Bitcoin je velmi volatilní, zvlášť jako v některých dnech. Dneska se nám to bude asi docela dobře počítat, protože Bitcoin je plus minus za 800 tisíc korun, skoro rovných, ono to vychází na pár tisíc. A teď řekněme, řekněme že mám jeden Bitcoin v ceně 800 tisíc korun, já bych mohl jít a prodat ho a měl bych ti 800 tisíc, ale já si řeknu, nechci ho prodat, chci si proti tomu půjčit, teď mám ten jeden Bitcoin, Kolik za to dostanu toho Fiatu u vás? Protože předpokládám, že to není jedna ku jedné, že jo? tam musí být nějaká rezerva. Takže kolik dostanu toho Fiatu nad tím Bitcoinem? Určitě to není jednak jednej. Ten kontrakt, který my jsme postavili, tak je postavený na tom, že ten vztah je nadkolateralizovaný, že hodnota mm -hmm. kolaterálu vždy prevyšuje hodnotu závesku. To má hlavně takovou výhodu, že investor, ta strana, která poskytuje peníze, tak viac menej Nemusí mať žiadnu o tebe znalosť o tvojej schopnosti splácať a vie, že svoj záväzok bude schopný splniť. Takže mm -hmm. ten vzťah je pre investora, pre tu stranu, která poskytuje Fiat likviditu extrémne malo rizikový. Takže investorovi může být jedno, či ty, si, či ty si farmár alebo miliardár a pre něho je, je to vlastne homogénna vec. Môžete ti poskytnúť financovanie. Ideálne za uh, nízký úrok, keďže ten vzťah je málo rizikový a vůbec se o to nestrachová. Takže my musíme udržovat vždy hodnotu kolaterálu nad, uh, nad hodnotou uh, záväzku. Z toho vyplývá a je právě vlastnosť, vlastnost, který takýto kontrakt má, a to je, že může být zlikvidovaný. Predstav si, že cena bitcoinu by výrazne klesla, tak uh, může nastat okamih, kde uh, uh, hodnota kolaterálu bude rovná alebo nižší jako hodnota záväzku. Mm -hmm. Tedy, aby bola zachovaná vlastnost, bezpečnost pro strany, tak uh, musíme právě podpísať transakci, která Bitcoin pošle na likvidáciu. Takže, odporúčame, aby, uh, alebo začiat, začiatočný pomer mezi hodnotou kolaterálu a uh, použičkou je 2 k 1. Teda, keď uložíš, alebo teda lokneš jeden Bitcoin, uh, uzatvoríš ho v tom našem smart kontrakte, tak uh, si získá... dneska, dostanu, 400 tisíc korun. Dostane 400 tisíc korun. Pokud ten vzťah by mal být na nejakú ešte dlhodobejšiu úroveň ako jeden rok, tak odporúčam, aby si bol mindful a ten pomer spravil ešte menší, preto je vlastné dobro. Mm uh -huh. nikdo nechceme zažiť a to je vlastne... Preto já ja tvrdím, že my dávame ľuďom k dispozícii relatívne silný nástroj, který ale treba Uh, užívat uh, s uvážením. Není mm -hmm. to liek na všetko, ale vie to byť velmi silný nástroj, pro uh, preto aby si, si zabezpečil nejakú svoju osobnú slobodu finančnú. Tohle je ale počáteční stav toho kontraktu, to znamená já přijdu a řekněme, že bych teda teďka chtěl těch 400 tisíc korun, to znamená poskytnu jeden bitcoin v hodnotě 800, a to, ale ten poměr 2 jedné, 1 jak kdyby nemusím udržovat, to znamená pokud by začala klesat ta cena bitcoinu a začala se vlastně blížit na, já, já dostanu od vás zřejmě nějaký margin call, nebo, nebo margin email, nebo, něco, nebo margin notifikaci, že se to vlastně blíží na cenu toho kol, kolaterálu. A to by znamenalo, že by vlastně Bitcoin klesal na nějakou jako polovinu, to znamená dneska něco jako 18 000 dolarů, což klidně se samozřejmě může stát, taková věc. A do té doby nemusím doplňovat ten kolaterál? Přesně tak, nemusíš. Nemusíš a dostaneš viac notifikaci při pri různých úrovních poklesu ceny. Samozřejmě já jako trader ti povím, že stát se může všetko. Takže i mm -hmm. Bitcoin môže zajtra klesnú na 18 000 dolárov, teoreticky. Všetko se s nějakou pravděpodobností stať môže. Samozrejme, nechcem, to, nechcem nič také privolávať, ale my tebe ako usera rozhodne budeme notifikovať o tom, že ti odporúčame doplniť kolaterál v niekoľkých krokoch podľa mm -hmm. toho, jak bude prípadne cena klesať. I keď ten kolaterál môžeš doplnit kedykoľvek. Tá, stačí sa zalogovať na platformu a velmi jednoducho môžeš ten kolaterál No, znova doplnit. Nicméně k likvidaci by došlo až na té úrovni jedna 1 jedné. :1. Je to skoro jednak jedna, je tam 5% mm -hmm. likvidačná prémia, to je mm -hmm, odmena likvidátorovi. který. Rozumím. Z, z um, koho si mám vlastně představit za tím likvidátorem, že ty jsi říkal to vlastně, my si to k sobě nepošleme, my to posíláme k likvidátorovi, to je kdo? Momentálně v rámci beta platformy tento likvidátor třetí strany ještě nie je implementovaný, takže neexistuje. Takže v případě likvidácie dostane celý Bitcoin lender, alebo teda investor, ta strana, která poskytuje likviditu. To má takovou nevýhodu, že môžu, môžu ty likviditu poskytovat iba jedinci alebo inštitúcie, které vedia operovat s Bitcoinem, že Aha. vlastně mají nějakou bitcoinovou peňaženku a jsou ochotní přijat bitcoin jako formu plnění, když mm -hmm. i nesplní svůj závazek, alebo keby nebyl ten, ten vztah dále ďalej over Jinými slovy, kdyby došlo k likvidaci, tak mě prostě přijde ten bitcoin od toho dlužníka a já si teďka řeknu, hm, tak buď to zlikviduju, buď to půjdu prodat někam na nějakou centralizovanou burzu, nebo si to vyvexluju, nebo si to prostě nechám, jestli to chápu správně. Přesně tak. Momentální mm. mo implementace je přesně to, takže je jo. to nejbezpečnější implementace. Uh, ale je vykúpená tým, že uh, množstvo lidí, které môže na strane investorov interagovat s tým naším systémom, je relativně obmedzené. Že jsou to tiež v konečnom dôsledku a lidé, ľudia, ktorí vedia s bitcoinem. My, uh -huh. čo však plánujeme v ďalšom kroku, je implementovať uh, uh, likvidáciu tretej strany alebo likvidátora tretej strany, čo bude nejaký, predstav si to ako agent, kterého si môže zvolit investor, akože uh -huh. ho bude zastupovat v tejto veci že namiesto toho, aby přišel Bitcoin mne, ako forma plnenia, keď jsem investor, tak ho získá môj agent, kterému ja ale musím v tejto konkrétnej veci dôverovať, to musím poukázať na to, že je, je tam nějaká convenience vykúpená tým, že musíš dôverovať té strane, ale iba v evente likvidácie. Mm -hmm. Že za teba splní mm -hmm. ten záväzok. tam, tam se nabízí někdo jako třeba burza, tam se nabízí burza. My máme momentálne, prvá implementácia bude, že to bude, dajme, nazvíme to právnická firma, která to bude riešiť pro mm -hmm. pre nás. V budúcnosti uh, to možno môže být burza, kastodián alebo banka, obchodník s cenými papiermi. Takže těch možností je relativně veľa. Chceli by sme dať viacero tých možností práve na výber. Aby to znova nebolo nami určené, že musíte používat a být exponovaný voči této osobe, ale skôr vyberte si z těchto možností, alebo si to stále likvidujete sami. Je to nejbezpečnější, ideálně, když si to likvidujete sami, hmm. ale jak upřednostníte convenience, tak tu jsou možnosti, kde, yes. které můžete využít. Ještě možná opačná situace, kterou jsme popsali před chvilkou, to znamená cena Bitcoinu klesá, já dostávám margin cally na několika úrovních, abych doplnil kolaterál, ale může se stát opačná věc. Bitcoin teďka nějakou dobu už roste, přijde schválení ETFK nebo lidi začnou spekulovat na půlení, a může se stát, že příští rok bude Bitcoin stát třeba zpátky nějakých 70 tisíc dolarů. A teď já mám u vás vlastně uložený, nebo vzal jsem si půjčku, uložil jsem tam ten Bitcoin, ale najednou na to vlastně mám jako over -collateralized jako docela hodně, a řeknu si, to už je zbytečný a budu spekulovat na to, že takhle nízko Bitcoin už nikdy nespadne. Můžu z toho kolaterálu třeba něco ukrojit a říct, tohle vám přece stačí na to krytí té půjčky. Hmm, tak já si to tady vezmu, ať, ať tam prostě ten bitcoin není. jako Je možný takovouhle věc udělat, nebo dává to vůbec smysl něco takového dělat? Rozhodně to smysl dává, to, co to, vravíš, dává smysl, i keď momentálně to spravit nevíme, z hmm. technických důvodů. Momentálně v rámci beta verzie jako vybrat nějaký prebytočný kolaterál není možné. Co ale už uh, umožníme relativně rýchlo je to, že ti umožníme si zobrat možno další půjčku. Uh, s použitím toho jistého kolaterálu. Mhm. Ale v budoucnosti už máme vymyslené, jak to spravit aj tak, aby si si ten kolaterál mohl vybrat. Mhm. Momentálně to ta naša knižnica neumožňuje, ale je mož... vymysleli jsme, jak to spravit hezky. Mhm. Tady jsme si popsali teďka víceméně to technické řešení i i to, jak pracovat, řekněme, s tím kolaterálem, nebo jako co, co my mi, řekněme, v tomhle směru hrozí, ale pojďme se spolu pobavit o tom, proč bych to vlastně vůbec dělal. Proč, proč bych si vlastně měl půjčovat proti Bitcoinu? Jo? otázka je, jestli mě třeba hodně rodiče vedli k tomu, jako nepůjčovat si, spíš jako si naspořit na ty věci, které já si chci kupovat. Já jsem časem pochopil, že dnešní svět funguje jako trošku jinak a někdy má smysl si půjčovat, možná mi to vysvětlíš, ale. Mm, Není prostě jednodušší, teď jsem vydělal na Bitcoinu, tak ho prodám, vyřešeno, nikomu nic nedlužím. Jo, jako, Jaká je ta motivace si vlastně proti Bitcoinu půjčovat? No, já ja chápem, co vravíš a rozhodně ani nechcem povedat, že jsme vytvorili věc, která je liek na všetko. Ale jsem přesvědčený, že v mnohých situacích to může být pro dobré rozhodnutí. Pojď ti, alebo od, možno, že se zpítám jinak tvoju otázku, kterou si ty položil. A ja by som sa spýtal, že či je dobrý nápad predávať Bitcoin, lebo uh, máš viac menej, ako Bitcoiner sa můžeš do nějaké situácie, že potřebuješ mm, potrebuješ zaplatiť svým uh, vzdelanie svojim deťom, alebo máš Zrekonstruovať nejakou... byt? Rekonstruovať byt, alebo já ja, ja neviem, máš nejakú dobrou investičnú příležitost, čo bol vlastne v, v, minulosti môj konkrétny případ, kedy som chcel kolateralizovat svoj Bitcoin, ešte bola kedy dávno, Zjistil jsem, že není žádné dobré rěšení. A to mě vlastně priviedlo k Firefish, ale to jsem možná troška, troška odbočil. No, a v této situaci vlastně riešiš otázku. že Mal by som predat svoj Bitcoin. Prostě to nejlepší aktivum, které bylo všechno v portfoliu mám. Ale pravda, že se to vlastně nikomu nechce moc udělat. To je pravda, včetně mě. No. Alebo možno získat půjčku, peer-to-peer a tým vlastně vytvoriť záväzok vo fiate. Já ja možno ještě poviem, že čo to znamená mať záväzok vo fiate. To je podľa mňa ako v celku dobrá uh, investičná operácia. Ty keď máš závezok, ktorého kupná uh, sila vlastne v čase klesá, to je velmi dobré investičné rozhodnutí. No, možno, Nevím, či už neodcházím moc daleko od tej tvoje otázky. Ale... Myslím, že ne. V pohode. Možno by som ešte uh, nazdělal taký koncept, v ktorom ja často rozmýšľam ako ohľadom investícií ako trader. Mm -hmm. A to je koncept, že čo chcem byť long a aktivum, a chcem byť short v svém mm -hmm. živote. Mm -hmm. uh, long a short možno v skratke povedz, čo to znamená. Byť long náke aktívum je typicky vlastne niečo, čoho rast ceny má pre teba pozitívny vplyv, že rastie tvoja kupná sila, ako človeka. Být short něco znamená, že profituješ vlastně z ztraty uh, ceny toho, toho nějakého aktiva. V případě, že si zobereš půjčku vo fiate, tak to, že Fiat stráca na kupnej cene, těba víc těší, protože v budoucnosti musíš obetovať menší kupnú silu na to, aby si tu půjčku splatil. Takže já ja možno ještě nazdělám svoju vlastně možno teda celoživ vlastně aktuálnu verziu mojej investiční strategie, možno životnej. A tam má dvě zložky. Long Bitcoin a Short Fiat. To jsou také dvě moje silné convictions. A musím povedat, že Short Fiat je ještě silnější conviction, ako, ako Long Bitcoin, protože mm -hmm. to, že Fiat peníze budou strácať kupnu silu, o tom som presvědčený úplně na 100%. Takže ne, ne, nevravím, že uh, zadlužovat se až po uši je nějaká dobrá strategie, ale mať závezok v fiat penězích, v tom nejhorším aktíve, které máme k dispozici, podle mě dobrou strategiou je. Mm -hmm. Mm -hmm. Dává to smysl, nebo jsem mož, možno příliš uh, metafyzický? Ne, dává, dává, rozhodně. Uh, já... Myslím si, že spousta Čechů a zřejmě i Slováku je vychovávaná. Uh, takovým tím jako starším způsobem uvažování, že se prostě na věci jako spoří a pak si je koupíš. Ale my jsme taky nežili, ani naši rodiče nežili ve světě, kde byl Bitcoin. A ten jako do té rovnice hodil docela hodně vidle, protože podle mě všichni na sobě cítíme, že v jisté fázi ten Bitcoin bude třeba proti tomu Fiatu hodně zhodnocený, ale vlastně ho prodat nechceme nikdy, že jo? Jakože ano, můžu si z něho něco vytáhnout a teď si něco koupit, ale vlastně o ten Bitcoin přijdu. Takže já rozumím tomu a i tomu mindsetu, že vlastně zároveň chceš a můžeš shortovat ten Fiat, a tam je, tam, tam, jak říkáš, tam je stoprocentní šance na to, že on se bude jako kdyby znehodnocovat, jo. To je, my možná nevíme, jak dopadne Bitcoin, ale to, to že se devalvuje do, dolar, koruna, euro, to jako vidíme na těch grafech a, a docela, a zrovna tady u toho bych to klidně extrapoloval dál, jo. tam bych se toho fakt jako nebál, že to bude na tom hůř a hůř. Čili tomu rozumím a je tam samozřejmě možná, aby jsme ještě, to vrátili zpátky na zemi, já samozřejmě musím tu půjčku potom taky splácet, že jo? Jenom aby, jsme se ještě, vrátili, aby to všichni pochopili. Mám, mám půjčku zabezpečenou bitcoinem, a ten může v čase samozřejmě být volatilní, ale řekněme, že já teďka dlužím těch 400 tisíc a musím to každý měsíc nosit zpátky, že jo? A ty jsi říkal, že vlastně část té vaší, že, že v rámci toho protokolu se vlastně ověřuje to, jestli to na tom účtu přistálo na základě nějakých výpisů z banky, jestli tomu rozumím správně. A jakým způsobem já si nastavuju ten splátkový kalendář na, na tuhle tu půjčku? To si domluvím s tou protistranou, nebo jsou tam nějaké možnosti, nebo jak, jak se řeší tohle? A konec konců, důležitá otázka, jaký tam bude úrok? No, my jsme momentálně tu interakci výrazně zjednodušili a to tak, že je iba jedna splátka, celé istiny a úroku úroků v nějaký konkrétní čas. To je ta nejjednodušší implementace, jak si dokážeš představit. Mm -hmm. Já ja bych som ještě na Marko toho povedal, uh, možno taký sneak peek, že čo vlastně plánujeme do budoucna. A chceli by spravit půjčku, kterou nazývám nazývam interne, že perpetuita. Predstav si uh, půjčku, kterou věř uh, rolovat v čase. Teoreticky je do nekonečna. V momente, kdy bitc cena Bitcoinu bude růst, tak není dôvod, proč by si nemohl rolovat do nekonečna. Takže skôr navrhujem, aby navrhujeme, že můžeme o Bitcoine uvažovat ako o nějaké o tvojej privátnej banke. Vlastně on môže fungovat fakt jako tvoja privátna banka, z ktorej si vyťahneš hotovost, keď ju potrebuješ, alebo nejaké bankové peniaze. A keď ju nepotrebuješ, tak, uh, tak tam znova ty peniaze vrátiš. Mm -hmm. A využívaš to ako keby nějaký nejaký svoj polštáž pre akékoľvek životné situácie. A neriešiš cenu Bitcoinu, to, to, je možno druhá věc. Takže to, toto, toto nějak plánujeme tiež implementovať. To jinak ti možno ešte poviem jednu vec, ktorá pre mňa bola v celku taká life changing ohľadom Bitcoinu. Já ja jsem zažíval také, ako, ako, možno väčšina z ľudí, tak jako ako aj trader, nejaké emócie spojené s tým, keď se na Bitcoinu hýbe hore a dole a zažil jsem ten prvý bull run na tých 20 tisíc a potom na, na späť na asi 6 a vravel som si, je, čo by bolo, keby som ja ten Bitcoin predal za tých 20 a já ja neviem čo v momente som sa rozhodol, že pre mňa Bitcoin bude, nebude takýto druh špekulačního aktíva. Že pre mňa je Bitcoin niečo, čo odovzdám raz svojej cére, čo sa nikdy v životě nedotknem. Je to niečo ako rodinné striebro alebo dom po babičke. Mm -hmm. Prostě už ma nechává cena, cena Bitcoinu relativně chladným. A uvoľnilo sa mi extrémne veľa mentálnej kapacity. Proste nemusím takéto blbosti prostě řešit. To věřím. Bitcoin, Bitcoin v ní mám jako uh, nějakou, centrum mojich osobných financí. V budoucnosti jako moju privátnu uh, banku, mm -hmm. kterou využijem na, na to, keď budem potřebovat peníze a když nebudem potřebovat, tak ji budem vědět uh, bez rizika zúročit. Myslím teda štátné peniaze. Jako... Rozumím. Čili Teď je to tak, že tam není žádný, řekněme, splátkový kalendář, abych se ještě vrátil k té současné mm -hmm. implementaci, ale já si proti tomu Bitcoinu, řekněme, teďka bych chtěl, já nevím co, koupit nějaký auto třeba. A Takže vám dám ten, nebo ne vám, ale vlastně jako pomocí té platformy jeden Bitcoin v hodnotě 800 000, ale oproti tomu dostanu 400, OK. A vlastně nenosím žádný splátky, není žádný splátkový kalendář, kdy já bych musel nosit a každý měsíc něco posílat zpátky, ale je, řekněme, určený datum, do kterého já to tam prostě celý musím poslat zpátky, jo? plus samozřejmě nějaký úrok. A ten, zaprvé mě zajímá ten úrok, kolik je a jak je, nastavený, jak je nastavený ten čas. Ten čas je rok nebo je dva roky, nebo je, je, jak to si nastavuju s tou protistranou, jak tohle funguje. Čas je momentálně v rámci toho beta provozu od jedného měsíce do jedného roka mm -hmm. V budoucnosti ale nebude problém to spravit buď dlhšie, nebo umožnit si kdykoli tu půjčku předložit na nějaký na dlhší okamih. Takže teoreticky ji splatit splatiť vlastně tím, že iba prelo, preroluješ na nějaký neskročší okamih v budoucnosti. Co se týká úrokov, tak nevím říct, jaké budou, ale vím ti říct, boli, lebo okay v posledním čase na korunách ty úroky byly mezi 7 a 8 ročně. Ty tam vznikají tržně? V tom smyslu, že ta protistrana si je určuje? My se snažíme lidem povedat, kde ty sadzby byly v minulosti. Takže snažíme se ukázat nějaký guidance, že kde to asi tak uh, může být. Kde uh -huh. je velká šanca, že se střetnou s protistranou. Uh -huh. uh, dobře. A teď druhá otázka. Já takhle teoreticky můžu dostat i nějakou půjčku v bance a nemusím zastavovat žádný bitcoin. Takže je, jaký je rozdíl, nebo jak bys mi prodal ten Firefish? Vlastně tak, že já zřejmě teďka budu moct tady jít do banky, oni mě teda tam slečou do naha, co se týče všech čísel, ale pak zřejmě dostanu půjčku. Teď je otázka, jako já nevím, teďka úroková sazba, jestli to bude. Hež, kolik je teďka? Na spořáku dostanu třeba 6%. Já ani nevím, kolik bych teďka dostal v bance ten úrok, jo, ale m, kde je ta motivace zastavovat bitcoin, když bych se zřejmě domluvil i se svou bankou? Myslím si, že FireFish je pro každého a rovno, to není ideologická věc. Ak bude něco pro teba rozumnější někde jinde, tak, tak asi to třeba zvážit. Mm -hmm. a, čo by som možno podotkol je prvá vec, že mnoho bitcoinerov nemá žiaden doklad o príjme, ktorý od teba bude chtít nejaká tvoja banka alebo nějakou kreditnú históriu. To je jedna vec. Druhá, myslím si, že z dlhodobého, minimálne z dlhodobejšieho hľadiska by půjčky na Farfish mali být výrazne lacnejšie ako ty bankové. Pretože ktokoľvek poskytuje tebe financovanie, banka stále na seba preberá nějaké riziko, že ty tu požičku nesplatíš. U nás takovéto riziko neexistuje. Takže teoreticky by mal investor požadovat menší výnos. Uh -huh. Uh -huh. Toto vraví nějaká ekonomická praxeologia, že takto by se sa ty sadzby mali správať. Čím menší riziko, tím nižší požadovaný výnos. Takže minimálně z dlhodobějšího hlediska, očekáváme, že půjčky cez Firefish budou výrazně lacnější, jako nějaká jiná alternativa. Ono Myslím si, že z hlediska investovania je půjčka na FIŠ méně riziková jako štátné dlhopisy. teda, lebo uh, myslím si, že, sú, že je zabezpečena výrazně uh, lepším aktívom, ako je príslup uh, vlády uh, splatit něco v budoucnosti. Mm -hmm. Ještě co se týče... Um, takhle, když jsme pozorovali různé projekty na Ethereum, kde si můžu půjčit, respektive zastavím tam právě nějaký kolaterál, ať už je to Ethereum token jako takovej, nebo nějaký jiný tokeny, konec konců i NFT se jednou dobu dali použít jako kolaterál, což mi přišlo teda jako úplný zvěrstvo, ale dobře. Ale sem tam jsme samozřejmě viděli nějaký problém technický, to znamená někdo to třeba vykradl heknul to nebo využili nějakou slabinu v tom smart kontraktu a to se právě trošku už dostáváme i do toho srovnáním s tím defi je to bezpečný? Jako můžu, mám, mám tu jistotu um, u vás, že takhle tam vložím ten svůj drahocený bitcoin, který vlastně nechci prodávat, ale zároveň ho tady ukládám do nějakého smart kontraktu. Tak mám se bát ani ne tak o to, jestli by to někdo jako rak půlnul, to, to asi ne, ale spíš v tom smyslu, jestli ten kontrakt je dostatečně bezpečný na to, abych mu mohl důvěřovat. Co se týká toho smart kontraktu samotného, tak jsem přesvědčený, že nad bitcoinom Uh, něco vybudované je bezpečnější jak nějaký komplexný smart contract systém. My to máme postavené na jednoduchých komponentoch, které každé každý z nich Bitcoin pozná. Ty komponenty jsou, že multisig, pre Bitcoin transactions a time timelocks. Jsou mm -hmm. také tři věci, z kterých ta naše konstrukce vyplývá. Takže aby som ti odpověděl na tvoju otázku, ako náhle je Bitcoin v escrow, tak si myslím, že to je že sa tomu nemá moc čo stať. Mm -hmm. my sa skôr zamýšľame nad nejakými útokmi, ktoré nesmerujú priamo na tu smart contract logiku, ale na komunikáciu teba s nami, keď, keď lokuješ ten Bitcoin cez našu platformu. Ale to je podľa podobný problém, jak má každá burza alebo akákoľvek entita, která s tebou komunikuje cez web a ukazuje ti nejakú adresu, kam máš poslat bitcoiny. Takže to asi bych nechtěl zacházet možná hlboko do těch security věcí, ale chcem jen povedat to, že ten samotný bitcoinový smart kontrakt je, je ta bezpečnější část toho všetkého. Že ak by někdo chtěl útočit na náš systém, tak skoro by zvolil nějakou jinou trajektoriu a ne nie ten bitcoinový smart kontrakt. Já musím říct, že tam je docela dobře i působí samozřejmě nějaký to reputační hledisko toho, že na tom dělal Juraj Bednár a aha jakože to, to tomu určitě jako přidává na nějaké důvěryhodnosti toho, že bych o to asi úplně tolik strach neměl. Um, no to je jsi... to, to, je, to, je, to je jasné samozřejmě, jako není, není v cílách většiny lidí overit vlastně, či věc je naprogramovaná tak, jak my tvrdíme. Hmm. To je prostě fakt. Hmm. My teda plánujeme, aby ten náš implementační kód byl celý open source, Zatím teda tomu tak nie je. je open source iba design toho protokolu mm -hmm. a má to konkrétní dôvod a to je ten že ještě stále sa no, ta naša knižnica do jisté miery mení že stále do nej niečo něco vyvíjame a tak takže chceme open source verziu ktorá bude stabilnejšia takže takže toto ještě je nějaké také obmedzení, ktoré o, súvisí s betou mm -hmm. které jsem ešte možno nespomenul my jsme nakousli ty rozdíly z DeFi, protože největší část v podstatě těch decentralizovaných financí na Etheru nebo konec konců i na jiných sítích jsou právě půjčky, kolaterál a ty, tady, tady ty principy okolo. Ty jsi zmínil, že na Bitcoinu to bude, řekněme, robustnější řešení, ale Možná to ještě dovysvětlím, kde jsou ty hlavní rozdíly? Víš, kdyby se s srovnat s tou konkurencí, dneska by někdo mohl, nebo na to částečně asi pro vás konkurence nějaká je, na té protokolové úrovni, dneska by někdo mohl říct, hele, proč mám používat nějaký Firefish, já tady půjdu na AV, nebo co tam bylo ještě, a už to moc nesleduju, Compound, ten mám pocit, že odchází snad na Solanu nebo něco takového. No to je jedno, ale proč já si můžu vrepnout Bitcoin jako VBTC, a dostat ho na Ethereum a tam si s ním potom dělat jako psí kusy, nebo to nemusí být konec konců Já si to můžu směnit do Etherea, pracovat s tím dál tam a tam si půjčovat. Tady teďka trošku dělám samozřejmě dňáblovi advokáta, ale um, prostě kde jsou ty rozdíly, nebo jak bys to srovnal tady s tou konkurencí DeFi? No pozri, pokud bys si chcel kolateralizovat Ether, tak podle mě Smart Contract Platforma a AV je pro těba asi dobré řešení je to nejakým spôsobom battle testit, za mňa OK. Ale podľa mňa neexistuje dobré riešenie pre bitcoinerov, lebo treba si uvedomiť, že ako náhle chceš, neexistuje nič tak jako bitcoin nad Ethereum. To si myslím, že je uh, troška falošná pojmológia. Ty môžeš voči svojmu bitcoinu získať nejakú digitálnu, rep jeho digitálnu reprezentáciu, uh, kde nějaká... Uh, kde nějaká federácia ti musíš věřit nějaké federácii, že ti ten Bitcoin někdy vydá v očité digitální reprezentaci. Takže uh, ty jako bitcoiner bereš na seba riziko a riziko proti strany nějaké federácie, nějakého tokenizačního systému, který vytvorí reprezentaci Bitcoinu nad jinou sieťou, potom security celé té sítě, security toho konkrétního smart kontraktu a ještě dajme tomu aj nějaký nejaký coino, kde mm -hmm. riziko, které je s tým spojené, je podľa mňa hrozně ťažko asi nejak pochopitelné alebo kvantifikovateľné. Takže ja netvrdím, že uh, pre, pre ľudí, ktorí vlastne Ether a chcú využiť ten Ether ako kolaterál alebo nějak vo financiách, pre nich relatívne dobré možnosti podľa mňa existujú. A to, to je práve Compound a AV, dajme tomu. Ale pre nás Bitcoinerov žiadna dobrá možnosť po nie je. Lebo pre mňa osobne bridžovať Bitcoin na iný chain riešením není. Ak sa na to niekto pozerá inak, ja uh, nebudem tvrdiť, že je hlupák alebo niečo. Asi je ochotný prijať viac rizika, ako som ochotný prijať ja. Uh, ale verím, že tento náš vlastne veľmi konzervatívny prístup uh, si svoje publikum nájde. Mm -hmm. já s tím souhlasím. Bo skutečně jsem spíš dělal ďábelový advokáta, protože já bych taky nevrepoval Bitcoin do VBTC, protože tam to dokonce, myslím, ani není federace, ale je to vlastně soukromá firma, která vydává to. Já, já vlastně nevím, jo, ale jako je to skoro jedno, protože to už prostě není Bitcoin. Můj Bitcoin by byl tím pádem někde zaparkovaný, někde a vlastně proti tomu vydaný nějaký token, který jako z mýho pohledu pro mě je v podstatě bezcenný. i když on má, on tu samozřejmě tu, tu cenu si nese dál, ale a to riziko těch stablecoinů souhlasím taky konec konců není to tak dlouho, jestli půl roku, když jsme viděli, že byl vlastně zátah na Silicon Valley Bank, nebo byly problémy v Silicon Valley Bank tak a vlastně propadla se cena i tenkrát docela trusted stablecoinu USDC, který vlastně během dne padl někam na 80 centů nebo něco takového. Měl jsem o něho tenkrát docela strach, i když na štěstí jsem ho teda nedržel. Ale je vidět, že tam to riziko samozřejmě zůstává i pro ty stablecoiny. Mimochodem, já jsem naťukl, že to DeFi do jisté míry jako je konkurence. Vlastně na Bitcoinu máš pravdu, že neznám žádnou takovouhle službu, ale ko koho ty vnímáš jako vaši konkurenci? No tak čisto teoretickou i DeFi, jakože... No tu službu alebo ten, ten use case vieš naplniť aj takýmto spôsobom. I keď ten, postup len mňa připomíná kladkostroj, ale ako dá sa to? S vymenením za, nějaké nejaké riziko to samozrejme ide. Alternatívou môžu byť samozrejme aj kastodiální služby. To je niečo typu BlockFi, Celsius, Rest in Peace teda. Jinak to, zna, to, zna, to zna... úplně dobře, to je, to je, pravda. To, už, jste se té konkurence zbavili docela dobře. Ještě zajímavé, že když jsem začal rozprávat o Firefish, nebo když jsme vlastně ten projekt rozběhali, tak jsme všade rozprávali ten náš pitch, že kastudiální služby nie sú dobré, že vlastně mm -hmm. máme nejaké, nejaký no, nový uh, monetární systém, alebo proste snažíme sa vybudovat nějakou alternatívu. A my jsme prostě Unblock presadili model, že banka so svojím balančítom, Akurát jsme na to namalovali, že krypto, ale ten modus operandi zostal rovnaký. Vlastně musel si svoj Bitcoin odovzdat nějaké straně a dôverovať, že tiho někdy v budoucnosti vrátí a dát mu vlastně mandát robit čokoľvek s tímto Bitcoinem. Čo teda už vtedy nám neprišlo jako dobrý nápad, na, na který jsme reagovali. No, ale teraz je zajímavé, že už o tom vůbec nemusíme jako keby nějak rozprávať, lebo ty rizika byly materializované a hmm aktuálně je každému jasné, o čem mluvíme. Takže teoreticky aj kastodiálné riešenia jsou do istej měry nějakou alternativou, i když toto rozhodně ne neodporúčam. Takže my identifikujeme vlastně tyto dvě možnosti, jak jako bitcoiner můžeš aktuálně postupovat a my poskytujeme nějakou třetí možnost. Hmm. To jak popsal to, že se to potom zhmotnilo, to riziko, tak já mám stejnou zkušenost s tím, že jsem říkal, že nikdo nemá mít peníze na burzách a pořád jsem ukazoval ten starý příklad toho MT Goxu a říkal jsem, jednou se to může zopakovat a pak přišlo FTX, takže teď už se to lidem připomíná docela líp, protože konec konců je to rok stará záležitost a teprve teďka vlastně probíhá ten soudní spor s SBFkem, s mým oblíbeným veganem. No, um... K tomu možno bych ti ještě povedal jednu věc, co uh, možno plánujeme, tak ale viac v, v ďalekej budoucnosti, ale uh, znovu se vrátím možno k Firefish, že vlastně ta naša vízia je o něčo širší jako zonky nad Bitcoinem. Hmm. To, že po, můžeme používat Bitcoin jako kolaterál, je podle mě hrozně powerful věc. A k tomu, čo si ty vravil, představ si, že tvůj headache by už nemusel být headache. Představ si burzu, na které interaguješ tak, že v nej otvoríš úverovú linku, která vznikne tím, že kolateralizuješ svůj Bitcoin. To znamená, neposílal by si Bitcoin nějaké burze na to, aby si tam mohl robit nějaké finanční operácie podle whatever, co potřebuješ, ale iba by si zaručil svým Bitcoinom, který sedí vo Firefish Smart alebo v nejakom inom, že svůj závezok v budoucnosti splatíš. Takže nemusel by si burze dvoverovat, že ti tvoj Bitcoin někdy ten tvůj kolaterál vydá, ty by si jej iba sa zaručil, že uh, ak ti tam vznikne nějaký závezok, typicky přijdeš uh, o peniaze nějakým uh, tradením shitcoinov, tak ten uh, závezok dokážeš uhradit. Mm -hmm. Takže i tak to je možné použít Bitcoin jako kolaterál a mně to přijde cool. Zní to rozhodně cool. Um, možná ještě pár takových takových biznisových otázek, protože to jsou vždycky věci, co mě zajímají, jak, jako ne zákulisí, ale jak takovéhle věci se dělají, protože mě to přijde jako fascinující. vy dneska spolupracujete, nebo jeden z vašich investorů je Myton, konkrétně pokud vím, tak Myton C, to jsou nějaký ty takzvaný VC money, že jo? prostě peníze z rizikového kapitálu, nebo z fondu rizikového kapitálu. Mě zajímá zaprvé, jak se s váma jak se s nima spolupracuje, jak taková spolupráce vypadá a jak hlavně vzniká. Jestli to je tak, že zaklepete jako na kanceláře mytonci a řeknete, my tady máme zajímavý projekt, potřebujeme nějaký peňauzlíky. Jak, jak, jak se to dělá? Myslím si, že přesně takto. Jako já, jsem, já jsem rozhodně nevěděl, jak se to dělá. Jako já jsem nikdy startup nerobil. Pro mě celá ta sféra byla úplně jako z jiné dimenzie. Já ja jsem hmm. som nevedel, o čom sa tí ľudia bavia, ako nějaké sit hmm. a presít peniaze a kola a neviem čo. Fakt jsem netušil, o čo ide. Vedel som ale to, že keď, alebo dúfal jsem v to, že keď dokážem formalizovat rozumnou ideu, vec, která dáva v reálnom světě, lebo som presvedčený, že to, čo robíme, dáva v reálnom světě zmysel a že bude pre veľa juz, ľudí useful. Tak jsem pevne veril v to, že to v někom zarezonuje. No a to sa mi podarilo práve s mytonomcí, já jsem si napísal white paper, a, a, a spolupráci aj s Jurajom a ještě s nějakými jinými lidmi. A vlastně jsem zaklopol zaklopal asi na čtyři různé dvere, na různé VC dvere. Já jsem teda původně si myslel, že si to zafundujem aj sám, ale to jsem byl jako relativně naivný, lebo jsem si aj myslel, že si to celé vlastně jako kdyby vyrobím sám a někdo mi to naprogramuje ale nakonec se ukázalo, že s tím je strašně práce, že hmm. ten tým potrebný na to spustit takýto projekt je rádovo, my jsme teda zpětí, kteří na tom full time pracujeme, takže není to úplně easy, tak jak jsem si myslel. Každopádně s mytonom to bylo skvelé, protože já jsme hned pochopili, čeho nechcem povedat, alebo teda začali jsme si rezonovat, Tým nechcem povedať, že ostatní lidi by byli méně chápaví, ale občas tam prostě máš nějaký klik, že ta druhá strana rozumie čo vlastně chceš povedať, že, čo nie chceš ukázat. A tu tuto to bylo jasné. Ja myslím, že ma s, s nimi prepojila asi Juraj. Mm -hmm. a, s Ondrou z, z Mytonu a pamätám si, že už to prvé stretnutie bylo hrozně cool, že mi dával k tomu viacero také ako pripomienok, takých ako keby rôznych uh, otázok. A vedel som, že ho to ako genuinely zaujíma uh, mm -hmm. táto téma. No a nás sa s nimi teraz spolupracuje skvele, že A uh, ak majú ľudia, alebo teda nevím, jak je to s nějakými inými VC fondami, nemám žádnou zkušenost, ale já jsem si trošku od začátku myslel, že či nám toto nebudú moc kecať. Ale to se to nenaplnilo prostě, že pro nich uh, vyzera, že je dôležité, aby sme my verili tomu, co robíme a našej intuici v tom, že to robíme správně a snažili se nás tom podporovať. Zároveň ako velmi helpful vidím to, že vlastne ako budovat startup je nějaká disciplína, ktorú to, s tím si sa nenarodil. To je, kopec lidí to robilo, kopec lidí má různé skúsenosti. a kým si to nerobil, tak uh, ty skúsenosti nemáš. Hmm. A je rozumné mít som okolí někoho, kdo, ťa, kdo ti pomůže nenarazit na problémy alebo nespraviť rovnaké chyby, jak už urobilo milion lidí před tebou. Hmm. A ty mi to, oni toto vedia. Prostě. Vybudovali vela startupů úspěšných, takže nám hrozně pomohli v, v takýchto věcech, takých mm. jako, že jak budovat biznis. Už pár takových nadšenců asi potkali. Tak. Um, já mám ještě dotaz. Um, ještě tady mám jeden dotaz na to, na ten, na, ten, projekt jako takový, nebo, nebo na, tu, vlastně, na ten startup. A možná, to jsem tady zahlídl teďka v chatu, přišlo mi to zajímavé, že asi je dobré teďka ještě zmínit, z čeho vlastně žije, nebo z čeho řekněme, uh, ano, z čeho žije ten, fire, ten FireFish? Je mi jasný, že teďka jsou to nějaký ty výsílmany na ten rozjezd, ale jak je potom nadizajnovaná, řekněme, nějaká soběstačnost toho projektu? Jo, vy, vy propojíte tu nabídku s poptávkou a někde tam samozřejmě musí pro vás být nějaký profit, aby to mohlo existovat dál. Jak tohle funguje? Momentálně nevyberáme žádné poplatky. Nám to přijde jako fair v souvislosti s tím, že je to v beta verzi, ale mm -hmm. v budoucnosti to samozřejmě bude aj komerčný projekt, takže... Typicky si představ, že tvoje úroková sadzba bude o něco vyšší mm -hmm. a ten rozdíl oproti mezi tvojou sadzbou a tím, co dostane investor, bude patřit nám. Takže to je plán do budoucna. Případně nějaký ten poplatek ještě z likvidace zříkal nebo? Ano, poplatok z likvidace, ale to, to, to případně likvidátorovi podle všetkého, kterým asi nebudeme my. Mm -hmm. Takže Ako, s, tímto s týmto moc nemôžeme úplne nějak počítat. My skôr my počítame my s tým, že chceme získat. My sa i snažíme, aby žiadnemu likvidáciám nedošlo. Rozumím. Víš, to ještě možno taká zajímavá vec, ktorú by som spomenul, že toto je ako najväčší headache uh, z toho používať Bitcoin jako kolaterál. No a čo chceme do budúcna spraviť je to, že by sme chceli poskytnúť také, ja neviem, jak by som to nazval, možno poistenie proti likvidácii. Představ mm -hmm. Predstav si, že v momente, keby sa cena Bitcoinu prepadla, tak ja by se sa zaviazal, že poskytnem nějaký dodatočný kolaterál. Z mojej strany to ale nemusí být čistý gambling. Já ja vím, tuto pozici si zahedžovať finančnými derivátmi, například opciami. Mm -hmm. Toto, je zodokonosti vec, ktorú by som využil z tradingu, lebo tam sa to robilo relativně bežne. Mm -hmm. no, takže uh, otázka neznie, že či takýto, takáto vec sa nedá spravit, uh, nejaké poistenie proti likvidácii, ale jak to spraviť čo najviac trustless? To je teraz otázka, kterou riešim. Aby si ty nemusel mne, mně, že Martin ti slúbil, že ti pošle dodatočný kolaterál, ale aby to bylo nějakým způsobem vynutitelné. A na tom teraz pracujeme. Ale tiež myslím, že v rámci budoucího roka budeme vědět dodať i toto, že i ten největší headache spojený uh, s použitím Bitcoinu jako kolaterálu budeme, myslím, vědět adresovat nějak rozumně. Mm -hmm. Jo, ale snad jsem zaběhl do, do něčeho, co nebyla tvoja otázka, sorry. Ne, to nevadí. Um ještě se posuneme, nebo ještě, ještě se trošku vrátíme k tomu biznisu, protože je, je mi jasný, no to, jsem, to jsem pochopil, jakým způsobem jako tam vzniká pro vás nějaká ta odměna, to znamená bude, bude tam nějaký procento z toho úroku vy budete mít jako leh, něco lehce nad tím. Dává smysl takhle to jak by řekl bych, ře, řeší jako i, i, jiný, i jiný služby. Ten rybníček československý pro vás za chvilku zřejmě bude malej, takže předpokládám a podle podle mě do toho takhle šel i ten myton zřejmě, že vy to asi plánujete jako nějaký globální projekt. Je to tak? Um, má to být globální projekt? Určitě. a uh, Musí. <laughs> Věc musí, lebo mm -hmm. například k tomu, či, čo si myslím já, alebo možno i ty, lebo v mém okolí se všichni baví o Bitcoin. a člověk má možno tendenciu uh, mať nějakou představu, že všetci všichni lidé baví neží. o bitcoine. Ja. V mém okolí to platí, ale v všeobecnosti to rozhodně tak není a chtějíc nechtiac, použitě bitcoinu jako kolateralu je aktuálně relativně niž záležitost. Že to Bitcoin bitcoinerov a bitcoinové instituce, alebo bitcoinové firmy. Hmm. Kterých ale v Čechách není až tak veľa. To jakože uh, FireFish by se rozhodne neuživil, keby sme adresovali iba vlastně nějaké lokálne publikum. Hmm. Takže budeme muset být globální projekt, či si to právíme, alebo ne. A tady mě zase zajímá to biznisové hledisko, jak se taková věc dělá, jako jestli se zaměříte třeba na nějaký konkrétní region a řeknete si, teďka uděláme Evropu, což může být z mnoha důvodů složitý, protože hodně jazyků, hodně jurisdikcí a tak dále, nebo půjdeme s tím do Ameriky, kde to v těchto ohledech může být jednodušší, možná byste sehnali zase třeba i další vlastně venture capital v Silicon Valley, nebo v New Yorku, tak mě zajímá, jak, jak, jak nad tímhle přemýšlíš a, a co bude dál? No, uh, ti proč je jednoduché. Jednoduchá je technologie, lebo Bitcoin je všade rovnaký, takže vlastně mm -hmm. my používáme rovnakou technologii. Kdyby zaviselo uh, ta věc iba od tohto, tak uh, můžeme být globální od prvého dne. Uh, nakolko jsme si ale vybrali bankové peniaze, tak ta věc se výrazně zozložituje. Mm -hmm. to, ti môžem povedať, že vytvoriť bitcoinovú část bitcoinové firmy je hrozně cool a zábava a je to všetko super a, a krásne. A zbytek ale je pain. Ale sa začneš, <laughs> ako náhle začneš robiť niečo s bankovými peniazmi, tak nastává nightmare. A to nielen z toho, že to je zložité na nejakom mieste, ale všade je to inak. Takže, takže tá... Mm, jaké sú naše plány teraz? Tak v decembri spustíme platformu, ktorá bude otvorená v, bude fungovat v otvorném režime pro Evropu, pre, uh, pre retail evropský, globálně pre firmy, protože mm -hmm. tam je menší nějaký regulatorný overhead. Uh, retail mimo Európy bude v nějakém režime beta provozu uh, zatím. Ale postupně budeme přidávat další trhy, jak si budeme istý těmi nějakými právnými konsekvenciami mm -hmm. s tým spojenými. Když to takhle spustíte pro Evropu a vlastně pro firmy z celého světa, jak se taková věc marketuje? Jak to dostanete k těm lidem, aby se o tom dozvěděli? Jo, předpokládám, že asi nebudete globálně platit Facebookovou reklamu nebo něco takového. To znamená, jak nad tímhle přemýšlíš, nad tím, řekněme, evropsko-globálním marketingem? No, pravdu povím, to jako toto není úplně moja doména, ale mm -hmm. povím ti, jako nad tím zatím rozmýšláme. Já... Mně přijde, že výhoda toho, co robíme, je, že adresujeme bitcoinerov A bitcoinery jsou extrémně zomknutá komunita, která, je prepojená, která, s, kterou dá komunikovat jednotným jazykom. Ľudia rozumejí tomu, že bitcoin jsou hard money. Rozumejí dokonce propozici, že možno není rozumné bitcoin predávať, A je, je možno rozumné uh, míňat nějaké menej, menej hard money keď, a nechat si ty hard money. Takže to jsou věci, které jim bitcoinery rozumejí. A přijde nám uh, re, relativně efektivně s bitcoinermi takýmto způsobem komunikovat. Ale nějakou strategii zatím úplně premislenou nemáme. Mm -hmm. mm -hmm. Podcasty budou fungovat. Jako že... <coughs> Přijde mi, že práve toto je asi nějaká cesta, že nějak jsme až tak zásadně o, o farfish nerozprávali v Čechách a myslím si, že většina lidí, která sa Bitcoinu venuje na nějaké úrovni, tak už o nás počula. Mm -hmm. A šírolo se to nejak, tak nějak organicky. A nás až právě přesvědčilo, kolik lidí vlastně už teraz FireFish používá. Mm -hmm. a, a ono, že by se mohlo zdat, že to je opak, ale naša Presence byla akurát na BTC Prague. A, a byli jste třeba v Cryptospace u Petra Lukáče? Jo, to byla těž jako vtipná story, protože já uh, jsem ja s Petrem Lukáčem velmi dobrý kamarád. Mm -hmm. akože, tak blízký kamaráti jsme už roky, rokůce. Já ja jsem ja ho dostal k Bitcoinu vlastně onoho času. Aha, OK. Takže, <laughs> takže, mm, takže to je to story. A my jsme se dohodli s Petrem, že podporíme jeho podcast. Uh, Úplne na začiatku a že nám to přijde také super s navzájom, jako podpory. On začínal vlastně s novým projektom. a, uh, a, a teda pozdravujem Petra, a bolo, bola ta spolupráca super, uh, ale vtipné bylo, že my jsme vlastně vrávili uh, o firme, která ešte nič neponúkala. My jsme tam jakože nějakým způsobem inzerovali, ale že něco bude v budoucnosti, že v budoucnosti spustíme to a ono, uh, vlastně, že to bylo také dosť vtipné, že jsme rozprávali o veci, která ještě neexistuje. Totiž to, co zmínil, že ti bitcoineři jsou semknutá komunita, podle mě platí a platí to uh, samozřejmě i u nás. A ono, um, ono je to co jsem chtěl říct, že ono se to hodně se lidí dozvěděli právě u Petra, tohle to uvidí taky spoustu lidí a jako kdybych ti mohl vlastně něco poradit pro ten globální marketing, tak ono bude dobrý se dostat třeba do What Bitcoin Did, co dělá Peter McCormack nebo hmm. ke Stefanovi Liverovi, což už jsou dneska jména, na který i čeští bitcoineři vlastně mají kontakty. Já vím, že třeba takový Pepa Tětek je podle mě v kontaktu určitě s Liverou, takže tam potom, kdybych to chtěl prošťouchnout, tak bych to právě zkoušel, jo, protože máte podle mě produkt, který stejně mu budou rozumět v první fázi jenom bitcoineři a budou chápat, co jim to může přinést. Takže já si fakt myslím, že pokud byste chtěli spat nějaké velké peníze do facebookovské reklamy, že by to bylo k ničemu, ale to, to, zřejmě ti neříkám jako nic novýho, to je, to je vám samozřejmě jasný. Dobrý, my jsme to tady prošli spolu úplně všechno, trošku jsme přetáhli, ale mě to přišlo hodně zajímavý, tak já jsem pořád pokračoval, ani jsem si nevšiml, že už máme pokládat dotazy z publika. Možná jedna poslední věc, kterou jsem si tady všiml, že jsem nepoložil otázku a ta je podle mě důležitý. Ty, když prodáš bitcoin, je to daňová událost. to znamená, musíš jít na Berňák, vyřídit nějaký papíry od tu 15%, tak je to u té půjčky. No toto to je velmi taká príjemná fičúrka toho celého, že vlastne v žiadnej jurisdikci, o které by sme vedeli, není uh, použička nejakým predmetom dané z príjmu. Takže na rozdiel od toho, kdyby uh, keby si predal Bitcoin, tak nevrávim, že to je všade na svete tak, ale vo veľa jurisdikciách je to predmet daně z príjmu, si, si to platí nejakú daň. Mm -hmm. Kdežto to použička žiadnym není, není předmětem této tejto dáne, takže takže v tomto je podle mě jako nezanedbatelná výhoda toho kolateralizovaného přístupu. To rozhodně je přátelé, to si myslím, že je jako důležité zmínit, protože jsem na to nechtěl zapomenout. než půjdeme na vaše dotazy, ke kterým se teda konečně dostáváme. Já se omlouvám za to, že jsem to trošku před, přetáhl, ale přišlo mě to zajímavé takhle všechno dokončit. A, takže, jestli můžeme, tak přistoupíme přímo k těm, těm dotazům. Věčný čekatel se tady ptá, ahoj, rád bych vaši službu použil, ale stále jsem ve frontě. Je možné dostat se do pořadí rychleji, třeba pro věrné fanoušky Kicoma? Je nějaký způsob, jak předbíhat v té frontě? Tak pro věrné fanoušky Kicoma navrhujem, že nám napište na... Alebo zkuste k nám zavítat na Discord a my vám nějakou podpůtovku, nějaký registrační kód tam posuneme. Takže Discord, Discord Firefische a tam musíte řádně poprosit. Je to chápu, do, jste... můžeme spravit ještě to, že, že to zverejníme u Kito má těž na Discord, jak bude chcieť. Určitě můžem, určitě můžem, nevím jestli tam teďka seš, nebo jestli tam někoho znáš, ale určitě takovouhle nabídku můžem udělat, takže to si pak třeba písnem ještě na Twitteru, jak to províst, ale určitě budu rád, pokud pokud máte zájem testovat, tak určitě můžete. Ty jsi říkal, že tam je teďka nějaký prvotní omezení, ty jsi říkal 50 tisíc je teďka aktuálně? Ano. Mhm, dobře. A... Honza Pobořil se ptá, čí zákony musíte poslouchat? Co až bude ten donucení reportovat adresy zákazníků z Chainalysis a podobně? Je dobrý nápad před zástavou udělat Coinjoin? No, uh, my budeme muset splňovat uh, české předpisy, takže žijal Bohu. Mom jinak, to jsem ještě možná nespomenul. v rámci testovací verzie nerobíme žádné KYC. Uh, čo ale nebude pravda pro plnou verziu, že budeme muset robiť KYC, budeme muset prostě poznat identitu jedné hmm. a druhé strany. Snažíme se, aby ten KYC overhead byl čo prostě nejmenší. Čo jsem dnes odpovědal z té otázky? To do jisté míry asi odpovídá i na to, jestli je dobrý nápad před zástavou udělat coin join, protože bez měs asi nic moc neřeší, nebo... No, já si myslím, že nezamyslel jsem se nad tím. Zamyslím se nad tím. Okay. Vávra se ptá, kdo to financuje, kdo je investor. To samozřejmě jako nemusí říkat, na to musíš odpovědět, tak chceš, víme, že nějaké, řekněme, peníze jsou tam právě z Mytonu. chceš to nějak dál komentovat? ak, ak má Vávra na mysli investice do firmy jako také, tak se jedná o peníze z Mytonu, naše vlastné peníze, a vlastně mm -hmm. ještě nějakých našich známých friends and family plus plus mm -hmm. uh, plus pokud by se ptal na to, kdo to financuje, kdo je investor, tak samozřejmě vypropojujete obě dvě strany. To znamená, ano. lidi z jsou, jsou to většinou nějaké nějaký bitcoinery zjavně. Mm -hmm. Vitalik se ptá, jak, <laughs> jak hodnotíš českou bitcoinovou a kryptoscénu a lidi. No, uh, Bitcoin, lebo krypto úplně scénu úplne až tak zhodnotit neviem. Viac, teda, ja som sa a teraz sa družím s Bitcoinermi. Ja musím povedať, že to, bolo, že to bolo, super, že som bol hrozně rád, jak welcoming vlastne Česko-Slovenská nejaká Bitcoinová komunita je vlastne já si myslím, že ja som, my sme ako firefisháci museli s všetkým ľuďom taký troška podozrivý. Že zrazu sa od zjavili nejakí typci a že robia Bitcoinový startup. Ja sa ako ani nedivím, že troška s nedůvěrou sa mohli na nás ľudia pozerať, lebo mm -hmm. fakt jsme se zjavili odnikial. No a napriek tomu jsem uh, zažil hrozně příjemné chvíle v diskusiách s bitcoinermi a že ako je to velmi friendly skupina ľudí, tak to by som to povedal. Já to vnímám úplně stejně a pro mě kdysi to přijetí bylo taky takový, že jsem se jako vlastně bál, co lidi řeknou na týpka, co si začal dělat tady prostě videa o Bitcoinu z Prostějova a musím říct, že to, ta zkušenost pak byla vlastně přesně opačná, že to všichni jako vlastně vítali, takže mám podobnou zkušenost. Vždycky říkám, že bitcoineři jsou super lidi, aspoň ty, na který jsem teda já narazil. Ještě možno, ještě možno k druhé části té otázky ak, ak sa pozeráme na nějakou českú bitcoinovou uh, sféru vlastne z globálneho hľadiska, tak ver mi, že ono to dosť rezonuje. My sa dosť bavíme s ľuďmi, s Američanmi a takto. A k, k, který, na ktorých ako východ Európania pôsobíme troška divne proste. To je keby za tebou přišel typek zo startupu z, z, z Uzbekistanu. No, nemusíš být zrovna nějaký predpojatý, alebo se na to pozerá možno troška je, je. Mm -hmm. Ale ako náhle spomeneme Prahu, to lidé fakt vnímají, že to je bitcoinová nějaká velmoc v rámci Evropy. Tak všichni poznají to Shilabs, Brains, prostě General Bytes, prostě tyto velké firmy, ako buďme, alebo možno, že úplně nedocenujeme, akým centrom bitcoinového světa už teraz Praha je. Mm, souhlasím. Anonym se ptá, jak se vás dotknou regulace, spadnete do Mika licence? Podle všetkého ano. Zároveň dru, dru, druhou vetu, čo povím, je ta, že Mika je ještě relativně daleko a my jsme relativně flexibilní aj v tom, odkiaľ budeme operovat. Ono není úplně isté, že Firefish bude o dva roky operovat z České republiky alebo zo Slovenska. Takže, mm -hmm. takže my, my sa hýbeme relativně rýchlo a rozmýšlet v horizonte rokov je pro nás momentálně jakože mm, příliš pomalé tempo. Mm -hmm. Anonym se ptá, proč je lepší si půjčit zástavou Bitcoinu než přes banku, ale to jsme vesměs vyřešili celou tu otázku, pokud to nechceš ještě nějak doplnit, ale myslím si, že jsme na to odpověděli. Asi jsme odpověděli. Anonym se ptá, to, myslím, že to jedna z otázek, co tam byla už od začátku a já jsem věděl vlastně, že u tady na seznamu mám, takže myslím si, že jsme dokázali odpovědět. Um, poku, anonym se ptá, pokud jedna strana nesplatí částku, Vrátí se půjčujícímu zastavené bitcoiny. Co se stane se zbytkem zástavy? To předpokládám, že vlastně propadne jako celek, nebo teď je to nast... Ten... Toto si myslím, že je právě uh, aktuálně slabší stránka toho protokolu, že v případě, že ty jako uh, borover nesplatíš bitcoin, tak celý ten bitcoin jde proti straně alebo likvidátorovi. Co uh, samozřejmě může být teoreticky vyšší suma teoreticky ako hodnota toho závazku. Lebo tebe sa môže stať, že ťa teoreticky zrazí tramvaj a nebudeš to vědět splatiť. Takže teoreticky v tomto konkrétnom edge se sa v súčasnosti musíme spolahnúť na právny systém. Že máš právny nárok na to, aby ti tu část čas Bitcoinu vrátil. Ale v budúcnosti to chceme spraviť znova s pomocou DLC. Mm -hmm. Nevím, či tu jas asi není produktívne, práve čo to je DLC, ale prostě Existuje metoda, jakou to spravit dobré, že ten Bitcoin se vlastně rozdělí na část, která uh, má... Uh, teda pokryje ten závazek. A, a na ten zvyšok. Uh -huh, jasně. Takže já ja každopádně nechcem zastěrat, že ten produkt je implementovaný v té nejjednodušší možné formě. My jsme, aby to bylo použitelné a zároveň bezpečné, tak tak je to implementované. Čili slovisk Ale... startupist je to MVPčko. Dajme tomu, ano, ano. Mm. Ale MVP, je... to už jsem se poučil, to je Minimum Viable Product, jakože ale... minimál, minimálně schopný provozu, schopný projekt. I když teď te už to asi tak úplně nebude MVP, protože to bych řekl, že je to teďka docela taková tučná beta verze už. Jo, je, je, je to už jako dále, ale je na tím možné vybudovat uh, dodatočné funkcionality, alebo partikulárné věci zlepšit. To, to možno půjde, to se bude dát robiť asi stále. Mm -hmm. Další otázka odbyla. Zvažujete víc anonymní řešení? Například Fiat by šel přes vás a strany by se vzájemně nepoznaly jako teď? No, teoreticky by to bylo možné. tam je nevýhoda ta, že jako, na tím to jako v celku to Nevýhoda byla ta, že posíláš peněze nám a budeš muset hmm. že jich pošleme nějaké druhé straně. Čo? Ještě, jako by bylo povedme akceptovatelné. Otázne je, že či za to až tak veľa toho získaš. Získáš to, že tě nebude poznat protistrana, ale budeme tě stále poznať my. Takže, ako uvažujeme nad tím, Ak máte na to niekto nějaký silný názor, tak uh, my takto uh, takéto veci věci hrozně rádi diskutujeme uh, s našimi usermi, takže príďte na náš Discord a báme se o tom, lebo my, my troška bereme ten firefish, jakože to, to není něco, čo my tu um, zosíláme komunitě, z pozice lidí, uh, kteří všetkému rozumějí nejlépe. My, my bychom rádi počuli právě feedback a vybudovali tu věc tak, aby vám všetkým vyhovala. Mm -hmm. To jsem chtěl říct, že to je vlastně jako asi jeden z těch důvodů, proč se připojit na ten Discord a tam prostě diskutovat o tom, jak vylepšovat to řešení vlastně společně s tím Firefish týmem. OK. Mm. Anonym se ptá, druhá strana musí potvrdit přijetí Fiatu? Co když peníze odešlu a druhá strana to nepotvrdí? Případně to nestačí potvrdit včas a mě propadne Bitcoin? To je dobrá otázka. Momentálně ten systém nastavený tak, že v prvom rade očekáváme, že druhá strana potvrdí, že peníze dostala, typicky. Kdyby se tak nestalo, tak máme nadizajnovanou, my to voláme, že Resolution Procedure. A to je procedúra, kde vyžadujeme od oboch strán, aby nám zaslali doklad, který to ich tvrdenie podporuje v zmysle. Doklad, že som odoslal peniaze a druhá strana, doklad, že som nedostal peniaze, že mi neprišli na účet. A tieto, tieto doklady, my iba vyhodnotíme ich existenciu a pravosť a na základe toho, no možno, že to už príliš zo, prostě. Proste, pokud nedostaneš peníze, tak nám, tak stačí uploutnout doklad, z kterého je jasné, že si je nedostal. A Bitcoin ti neprepadne. Mhm. Mm OK. Anonym se ptá: Má Firefish nějaké omezení, co se týče pákování? Zastavím Bitcoin za Fiat, za Fiat koupím Bitcoin, ten zastavím a půjčím si více Fiatu a tak to pořád do kolečka? To je. My, my nejsme nikoho otec, aby jsme mu vrávali, co má robit, takže. Takže, ak, ak někdo považuje za dobrý nápad si kúpiť viac bitcoinu, to si myslím, že je jinak těž dobrý use case pro pre, pre kolateralizovanú požičku. Samozřejmě, buďme rozumní a nevyužívajme nějaký leverage, který nás zlikviduje, ale myslím si, že zvýšit si expoziciu na bitcoin bez toho, aby som tam musel dotankovat nějaké další zdroje, je tiež možno v celku rozumná záležitost do jisté miery. Takže, my veríme, že bitcoinery jsou uvážliví rozumní ľudia, kteří ktorí vedia, že s nějakým finančním nástrojom treba narábať s rozvahou. A mm -hmm. Anonym se ptá, uh, co, danění je lepší zastavovat KYC coiny? Já nevím úplně, jak to souvisí s těma daněma, ale um, jsi schopen na to nějak odpovědět, jestli je lepší zastavovat KYC coiny? Myslím si, že v tom není žádný rozdíl, jako ohledom, ohledom zdanění. Mm -hmm v tom není žádný rozdíl. Prostě... Mě, no, povídej. No, půjčka prostě je predmetom dané s príjmou, takže či jsou ty kojny KYC alebo ne, tak to nehraje. Mně, co se týče té daně, by přišlo asi zajímavé, kdyby uh, řekněme, že si vlastně prostě půjčím, zastavím tam nějaký bitcoiny, teď mi přistane na účet pár sta tisíců, možná u někoho pár milionů a teď ten Brňák se případně může ptat, že jo. V okamžiku, kdy je tam třeba neobvyklá aktivita, tak oni se ptají a bude jako hrozně zajímavý, až to někdo bude těm lidem vysvětlovat, co vlastně udělal, že si jako, že má půjčku, kde kolaterál je bitcoin. Jako není to zase až tak složitý, ale já bych zase ty úředníky úplně jako nepřeceňoval. No. Právě toto je úplně v pohodě. A jo. My, zatím jsme neměli s tím žádný problém. Za druhé, mm -hmm mi... Uh, ako náhle spravíš nějakou transakci, tak si na Firefish platforme vieš stiahnuť doklad, který mm -hmm. praví o peer-to-peer požičké, o tom, že jsi si půjčil od jiného člověka, čo je absolutně legálna transakcia. Na To mm -hmm. to je prostě titul k tomu, že ti ty peníze prišli na účet. Ako Čo je větší hardcore je například použít DeFi a, yeah. a požičať si na AV a potom někde uh, ber nějakou alebo, uh, alebo banke Banka většinou rieši nějaké větší transakcie s tebou tak jim vysvětlovat, že si si učil od nějakého protokolu. Tak jako good luck. Ako počul som o ľuďoch, kteří to zkusili a nedopadlo to moc dobré. A že někomu to vyšlo. Ale právě toto si myslím, že je silná stránka toho nášho řešení, Že máš v dispozici prostě materiálný doklad, lekálný, který vraví o tom, jaký druh transakce si spravil. Momentálne ten náš doklad obsahuje nějakou změnku o Bitcoine ale v budoucnosti dokonce ještě vytvoríme doklad, který bude právě do peer-to-peer a že je nějakým způsobem zajistěná, čo, je, čo bude ale předmětem nějakého jiného dokumentu. Takže teoreticky banka ani nemusí mít tušení, že uh, něco robí s A keby je ano, ta operace je úplně legal. Já vím, to, já, já chápu, proč to děláte, protože někdy ta banka může mít s tím prostě problém. A, a pak zkrátka dělá problémy. Takže vždycky, když to tam nemusí být napsané, tak je to lepší, takže, takže úplně chápu. Já si pamatuju, že jsem si z toho tady dělal srandu v době, kdy vznikaly ty protokoly na tu zástavu těch NFTček, protože jsem si říkal, jo, jo, to, to už se jako těším, až někdo bude na tom Berňáku vysvětlovat, že si koupil tady tu kočičku, ta kočička najednou vyletěla na 20 éter, tak on to zastavil tady na té službě, která možná už v té době nebude existovat. Dostal proti tomu nějaký tokeny, ať už čehokoliv, z těch udělal teda stablecoiny a z těch stablecoinů ty stablecoiny pak jako vyměnil na, nějaké, na nějakým Coinbaseu nebo někde za koruny. A tohle až bude někdo vysvětlovat prostě na tom berňáku, pak se z toho posere, no, takže... To, ale tohle, je výrazně jednodušší, souhlasím, souhlasím. Takže já si tady odklikávám tuhle tu otázku a... Tady se anonimtá na možnost předčasného splacení. Já když si udělám třeba na rok ten, ten kontrakt, řekněme, jsem schopen to splatit dřív? Ano, uh, ale za jedné podmínky. My uh, už momentálně to umožňujeme na platformě, ale my vždy vyžadujeme souhlas té protistrany. Vysvětlím, proč. Ono se může stát, že ta protistrana už a úplně vlastně prozaický může být mesiac na dovolenky, alebo něco a není schopná vlastně atestovat k tomu, že hmm. ty peníze byly vrátené. Takže z bezpečnostních důvodů to, to umožňujeme, ale za podmínky, že ta protistrana to o, s tím souhlasí. Takže na platforme o to požádáš, kliknutím na jedno tlačítko, druhé straně sa zobrazí dialog, kde s tím souhlasí, alebo ne, a je to na vás. Ok. byl se ptá, jestli budou možný delší horizonty těch půjček, třeba pět let. Uh, budou. Uh, jo. Budou, teraz nejsou. Myslím si, že možno lepší alternativa bude rolovat ty uh, půžičky. Nakolko ti umožní veču flexibilitu o velkosti toho kolaterálu. Že vlastně jako to, co ty řešíš, je, aby si nebyl zlikvidovaný. A šanca, že cena Bitcoinu buď hore alebo dole, výrazně výrazne sa zmení v horizonte 5 rokov je prostě obrovská. Takže podľa mňa, aby si bol na tej safe strane, tak si myslím, že by bolo treba uzamknout relativně veľa kolaterálu voči relativně malej použičke na 5 ročný mm -hmm. horizon. horizont. Takže nepríde možno rozumnejšia možnosť, i keď toto je technicky možné, ale príde mi rozumnejšia možnost možno ty pôžičky rolovat v čase. Nahradzovať jednu druhou. Mm -hmm. Uh, Anonym se ptá, nebylo by dobré spojit se s Vexlem? To by bylo super, kdyby spajáte lidi, požičají kup a robili byste nějakého garanta mezi týmito dvoma stranami. No to by bylo super. Asi by se jim ale nepáčilo, že my budeme muset dělat KYC pro našich používatelů, co si myslím. <laughs> uh, my jsme teda, jako já ja, mám moc rád Vexl a máme to skvělý, uh, skvělý projekt. Uh, v čom se právě lišíme, že my budeme plášetko muset robit KYC, i když to jsme to není naša nějaká záluba, alebo že bychom si nějak líbovali v reguláciách, to rozhodně nie. Ale na ten use case, který my se snažíme vyřešit, tak se nám nepodarilo to zpravit bez toho. Mm -hmm. um, Anonim se ptá, zajímalo by mě, jakou mám jistotu u té půjčky, že tam někdo nepere špinavé peníze. Nerad bych si půjčil 200 tisíc euro a banka mi je pak zabavila. No to právě chceme, to si myslím, že je jedna z výhod právě robení nějaké YC, mm -hmm. jako objektivně. To, riziko tohto sa výrazně minimalizuje tím. Mm -hmm. Ok, pak se tady už spousta těch věcí opakuje, nebo bych řekl, že jsou už hodně technický pro tenhle ten stream a navíc vidím, že je 10 hodin, takže náš čas vypršel, a tě tady taky nechci držet, aby ses taky dostal zpátky za rodinou. Možná poslední otázka tady od Zlorda, jestli zaznamenal, nebo co říkáš na, takhle, co říkáš na NFT a board Ape Blind Club, jestli jsi viděl, co se teďka stalo, myslím, že v Hongkongu. Tak to mi musíte porozprávat, to má zaujíma, ale vůbec jsem to mm. nepostrahl. No a jak ti, Board Ape znáš asi, to je jedna mm -hmm. z těch nejznámějších zbytek s těma opicema, tak oni je teďka pozvali zase na nějakou akci nebo pro ty držitele těch NFTček, tak jeli někam do Hongkongu a ráno se všichni probudili a boleli je oči, protože někdo asi jako si pohrál trošku s těma UV lampama, nebo tam měli nějaký čínsky, takže prostě měli nějakou, to, ten tomu stavu se nějak říká, jo? je to jak kdyby si spálil kůži na slunci, ale s očima, což je, což je jako docela blbý. Jo? A jako mě jich vlastně bylo líto, protože upřímně řečeno, já teda rozhodně nejsem fanoušek Board Ape ale tohle se klidně mohlo stát jako na jakékoliv bitcoinové akci, kde by to prostě jako podělal prostě osvětlovač, protože by to bylo buď debil, nebo by tam prostě nainstaloval nějaký číny. Jo? Takže jako jo, ano, chápu, je to vtipný, prostě borci, ale za mě, mě jich fakt jako v tomhle tom líto, protože to se nám mohlo stát tady na diskotéce, jo? <laughs> takže tak. No. Ako jo, já si, já si pravdu úplně nelibujem v nějakých klanových vojnách, jakože toto to není věc, které bych chtěl venovat nějak Svoj čas, nějakému hejtenu něco, no. A k někomu přijde dobrý nápad si vyměnit obrázky opíc, no tak nech si to robíme je to jako v celku ukradnuté, povediac. A. Okay. Jo, já myslím, že to je docela pěkný závěr na to, že jsme se aspoň, že jsme udělali takové mini NFT okýnko, já tomu říkám, <laughs> víš, když se bavím tak o NFTčkách. Dobře, že jdeš s dobou, teda. <laughs> Přesně. Martina, já ti strašně moc děkuju uh, za tvoje pohledy, za představení Firefishe, velmi zajímavý projekt a um, určitě budem v kontaktu, já si s tebou rád někde dám pivo, a přeju vám hodně štěstí samozřejmě a myslím si, že i z mojí komunity tam brzo uvidíte asi nějaký půjčky přes vás. Takže ještě jo. jednou díky a přeju ti hezký večer. Díky za pozvání kicom a lučím se. Díky Bitcoinery, jste cool. Jste skvělý. Hm. Díky, měj se Martine, jo. dobrou noc. Ahoj. Tak, přátelé. A... Je to za námi, napište mi, jak se vám líbil dnešní host, mě to přišlo hodně zajímavý, protože upřímně řečeno, jako Samozřejmě, že zvažuju, že jo, prostě pak, až budu třeba chtít něco lehce málo exitnout, jestli to vlastně chci exitovat. Je, jako, je, jako dělal jsem ten stream taky možná trošku kvůli sobě, abych věděl, jaký mám možnosti. Jo, takže zapínám muzičku, Zapínám muzičku, Tady to mám na 5%, to je v pohodě. A hlavně tady to zase musím stáhnout filtry, edit filter a tady zase musím přidat ten ducking, tak super. He, he. Děkuju Bile, děkuju Bile a děkuju všem za donaty, samozřejmě dneska projdeme, já si tady schválně udělám ještě poznámku, abych na to nezapomněl. Ještě vydešte. Tak, tam, že to všechno funguje. Ludo, Ludona tady píše, že už to i otestoval. Já si tady napíšu poznámku DONATY, abych na to nezapomněl, jo? Zajímavý, jako zajímavá služba rozhodně a fakt je to, fakt mi psalo už víc lidí, mě označovalo různě na Discordu a Twitteru, platformě X, abych, abych udělal ten rozhovor, nebo že se o tom chtějí dozvědět víc, takže jsem rád, že jsem mohl splnit vaše přání a Jo, je to něco možná, co tady společně budeme třeba za rok, za dva řešit, jestli něco prodáme, protože se nám to dost možná zhodnotí, nebo jestli to zastavíme, no, jako, zajímavý, zajímavý. Každopádně, přátelé, já jsem chtěl říct na začátek, ještě jednou se tady omlouvám, že minulý stream nebyl, bylo to tak, že já jsem tady měl tu pozvánku na tu, um, na to zahájení vysílání DVTV a já jsem moc nevěděl, proč jsem to dostal, jo. A já jsem si říkal, ty jo, tak už se o mě tak ví v té Praze, že mě zvou jako na to zahájení vysílání, jsem tak jako důležitý, že jsem dostal pozvánku. No bylo to samozřejmě kvůli tomu, a já jsem to vlastně jako věděl, že, že, tam, že, že standa tam bude dodávat nějaký obsah, včetně těch guys. A pak, až mi to došlo, vlastně, když mi volal, jako jestli nechci teda přijet, a já jsem říkal, no já jsem tam potom ve čtvrtek na konferenci, říkám, tak se mi nechce táhnout dvakrát do Prahy a on říká, hele, přijeď, tak rovnou uděláme to, že půjdeme spolu na DVTV, bude sranda, pak přijdeš ke mně prostě do podcastu, když teďka zase Bitcoin vypumpoval, to mimochodem neříkal, jo, ale, ale je jako, ano, je, to tak, že vidím nějaký zvýšený zájem o mou osobu, <laughs> potom zase Bitcoin jako dostal z propadliště dějin zase. No a potom mečtotek jsem byl na tom GISu, na konferenci, to bylo jako, jako, fancy věc, no a v pátek jsem byl u Urzy, na což... Uh, na což se hodně lidí ptalo, proč to nevyšlo Jestli jsem tam teda došel Ano já jsem tam došel, Urza to ještě nevydal Protože předpokládám, že má nějaký harmonogram vydávání To nebyl livestream, že jsme to natáčeli Myslím, že tolik těch livestreamů zase nedělá A my jsme to dělali někdy v 10 dopoledne Takže až to se stříhá, tak to vyjde I Combine tady píše První půjčková věc s Bitcoinem, co mě zaujala Ano, ano, chápu, chápu Uh, takže, já jsem vám chtěl povědět tohle s tou Prahou. Takže Praha je vyřešená, co jsem dělal v Praze. Poběhal jsem si tam, tam um, zajímavé věci, ještě jak jsem byl na té křupačce těch záda. A byl jsem u uh, zakázkového krejčího bitcoinera, který mě, navr, na, který mě nabídl, že mi udělá košily na míru. Tak jsem tam samozřejmě zaběhl, s tím říkal, jako, hele, moc mi líbí, jak to děláš, chceme, chceme podpořit takovou věc, tak ti uděláme košily. Tak mi mají košily, takže super. Uh, byl jsem byl, teda uh, z Lord se tady ptá, co, jsem, co u Urzy, no řeknu vám to tak, já jsem tam došel a říkám, abych věděl, já jsem si na to udělal asi dvě a půl hodiny, jo? já jsem viděl, že, jakože, je, jako v deset tam jdu, tak jsem si říkal, než to chvilku nachystá, dvě hodiny to tak může trvat, do půl jedné jedna a vlak jsem měl až v patnáct a ještě jsme si psali s Bilem, že spolu skočíme na oběd v Praze a ze Šezou. A tak jsem jim psal: Hele, to bude tak jako do půl jedne, tak v jednu bych tam mohl být. A těsně předtím, než jsme začali natáčet, tak říkám Urzovi na to vidíš? On říká, hele, jako tak hodinka, 50 minut. A říkám, jo, tak OK, tak to bude kratší. Já jsem myslel, že on říká, no ty si myslel, že to bude delší. Já jsem říkal, hele, mám na to dvě hodiny, jako v pohodě, ale jestli myslíš, že to bude, že mu stačí ti to takhle krátky, udělej si to, jak potřebuješ. No a my jsme se rozkecali a vlastně jsme narazili na spoustu zajímavých a společných témat. Já si myslím, že jak Urza si původně třeba nemyslel, že si se mnou bude takhle rozumět v některých věcech. A rovnou vám říkám, ano, ne, ne, nebude tam žádný objevný překvapení, že bych tam řekl, že jsem anarchista, na tom jsme se jak kdyby, ne že bychom se o tom úplně hádali, já se v podstatě teďka prezentuju nebo říkám všude, že jsem minarchista, že bych chtěl menší stát, efektivnější a ideálně, aby se sral co do nejméně jako věcí, a Urza říkal, že vlastně tu cestu máme společnou na dalších třeba sto let, než se třeba jako hádat o tom, jestli na nějaký ty věci to je potřeba nebo není. Prostě uh, identifikují se zřejmě jako minarchista, ale um, bůh co to vlastně znamená, jo, nebo já jsem samozřejmě i díval, abych nevykládal nějaký, vlastně... Ale je to jednoduché. Já, já, bych chtěl malej, efektivní stát, co fakt toho dělá co nejmíň, nechá podnikatele dýchat, nechá nás si o věcech rozhodovat ideálně tak, jak my chceme. Čili nic nového se tam asi nedozvíte, já jsem tenhle ten svůj postoj už prezentoval mockrát a, a tak, no, takže to, jak říkám, no, nic, nic, jako... He, tam nejde ani o to, jestli to Urza stříhá nebo nestříhá, tam jde o to, že má asi harmonogram vydávání těch videí a nechce asi sekat jako takovýhle dlouhý content každý den, jo, takže až to vyjde, tak to vyjde. My jsme se nebavili, já jsem se vůbec ani vlastně neptal, kdy to vyjde a já si myslím, že někdy v příštím týdnu by to vyjít mohlo. Standard ten náš rozhovor už taky vydal na YouTube, tu se stříhanou verzi, tu zkrácenou. Viděl jsem, že si tam hodně stěžujete na to, že se vám nelíbí, jak to ten standard dělá, co se týče toho modelu. Uh, že to má zatím tím paywallem z té velké části hele já to respektuju, mně to přijde jako fair on to má takhle nastavený, vysílá to live pro všechny a kdo má ten čas tak se tam dá na to podívat Čet má asi už tekanově nově uzavřený, jenom pro ty platící nebo nevím ale uh, hele to je, to je jeho volba, já mu do toho nekecám uh, já si myslím, že jako pro ten jeho content to, to jako smysl dává, to zamykat, tak jako myslím, že to dělá dobře. Já říkám od začátku, on třeba říká, já nedělám spolupráce, já jsem tam spolupráce dělám, však to víte, že se tady jsem tam objeví nějaký promo na nějakou burzu, nebo na Satoshi Labs, nebo, nebo na něco takového, takže to jako já zase dělám, protože musím ten finanční příjem doplnit jako kdyby někde jinde, ale zase já všechno zveřejňuju, já všechno chci, aby bylo venku kvůli té message, kterou chci jako spredovat, co se týče rozšířovat, promiňte, eh, toho bitcoinu, tak chci, aby to bylo venku. Kromě, kromě našich pokeců s patronama, které děláme jednou za čtvrt roku, pokud o to máte zájem, cesta ke samozřejmě další stream pro patrony je 30.11. A jak jsem říkal, tak eh, budeme, ča, minulý rok jsme to tak udělali a možná by z toho mohla být taková tradice, uděláme earnings call, to znamená, já prozradím, kolik vydělávám na těch různých jako zdrojích příjmu, řekněme. Jo? To znamená, může být, já se pokouším samozřejmě nabídnout nějaký jako zajímavý informace nebo nějaký content, který je exkluzivní právě pro ty patrony, které nesouvisí úplně s Bitcoinem. Jo? Protože jak říkám, já chci šířit tu Bitcoinovou mesič co nejdál, zároveň chci, aby oni z toho měli nějaký benefit, takže 30.11. earnings call, na kterým zase zveřejním, třeba úplně přesně vám ukážu, jaký byly letos YouTube money, kolik chodilo, kolik chodilo z Google jakože z YouTubeka, z prodané reklamy, řeknu třeba, kolik tady stojí nějaká spolupráce. Nepropálím úplně všechno, rovnou říkám, že nepropálím úplně všechno, ale jako řekl bych, že dost hodně jako uvidíte do toho, z čeho mi chodí peníze a jak to vlastně celý financuju, to, to fungování. Který je mimochodem daleko horší, než to bylo třeba před rokem nebo před dvěma, to když jsem ten earnings call dělal, tak to bylo takový jako veselý, Jo, jak se mi jako dařilo, teď se mi úplně tak nedaří, ale není to tak, že bych jako neměl co jíst. Konec konců tím, že ty patrony mám, tak mám nějaký stabilní příjem. Za to vám patronům všem moc děkuju, protože i díky vám existuje Bitcoinový kanál. Jako v teď v těch dobách toho bear marketu by to asi úplně nešlo bez vás, takže za, za to moc děkuju. A taky jsem rád, že tím pádem nemusím dělat žádné spolupráce, za kterým asi nestojím, protože teď, když třeba dělám nějaký spolupráce, tak jsou to firmy, se kterými se znám a kde jako nemám problém s tím, že se prezentují na tom kanálu. Prostě jsou to firmy, se kterými v podstatě s těma hlavníma lidma se jako znám a jsou to v podstatě moji kamarádi, jo? Takže, nebo přátelé, možná kamarádi, moc silný slovo, ale zkrátka mi rozumíte. No. Um. Něco málo už bylo líknuto u standy, ano, ano, tam jsem chtěl navnadit trošku, nebo jak jsem chtěl standovi trošku udělat nějaký content, aby on mohl taky na někoho jako navnadit na to, ale pokud vás to zajímá přímo ode mě, já jsem tam vlastně pustil jenom jednu jedinou věc a to je e-shop, ale e-shop, já jsem tam mluvil o e-shopu, jak, jak vydělával e-shop v roce 21, teď bude zajímavější vám říct, jak vydělává e-shop v roce 23, což je samozřejmě už není taková hitparáda, že jo. Ale Uh, co jsem to ještě chtěl? tady mám napsané poznámky? Uh, Espresso vyjde zřejmě ve čtvrtek, no určitě vyjde ve čtvrtek, protože v pátek tady nebudu, takže byli uh, byly tady nějaký nějaké uh, novinky, co se staly ten minulý týden. Nic tak dramatického, akorát, že víceméně skončil ten soud, nebo to první kolo toho soudu, se určitě bude odvolávat, se Sam Freedom. A, kde byl teda vlastně zhledám vinným ve všech sedmi bodech obžaloby, ale tomu se povědomím v tom Kodnespresu, kde to nějak zhrnu. A to se víceméně dalo čekat. Jo, já jsem buď čekal, že, ho prostě, že bude obviněný, nebo respektive odsouzený, což je ještě nepravomocný, a v nějakých třeba většině těch bodů nebo v podstatě ve všech, tam nebylo moc jako o čem se bavit, jo? takže to si tam zhrnem, zhrnem si tam i jiné věci, ale píšete tady, že chcete šarlatánskou analýzu, tak to dáme asi no, tak to asi dáme tu šarlatánskou, ale jenom jsem vám chtěl ještě ukázat jednu věc, ještě samozřejmě přečtu taky donaty, za, za, za který samozřejmě moc děkuju, ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc, já jsem po letech si vzpomněl, že tady mám ještě GoPro, a je tady vlastně jako spousta lidí, která třeba ani neví, jak to studio vypadá a že tady mám nějakou GoPro kameru. Takže ano, já tady mám takovou, kterou moc... Uh, hele, karafa se nespouští. Aha, nebliká. Dobře, zajímavý, asi nějaký problém. Já to zkusím potom jako restartovat, to se, to se může stát někdy. Ale do donaty přišly. Chodí, je, uzel jedené, No, každopádně, chtěl jsem říct, ano, Gordy už tady vzpomíná na nostalgii ze streamu a já už se v podstatě připravuju tak trošku tady s tou grafikou na ten halving, protože vidíte, že jsem si tady přidal vlastně ten odpočet do halvingu, zbývá nějakých 177 dní, to znamená nějakého toho půl roku, círka vlastně už ani ne. A, a dole, dole vidíte zase pro změnu Uh, mempool, tak jak jsme jako tady sledovali, kdy vlastně projde ten půlící blok, oni ho i zvýraznili barevně, takže na to se zase těším a už to jako vlastně trošku na to připravuju. Jo? No to sice až za půl roku, ale jsem tam si jako můžem, za prvé jsem chtěl ukázat všem, kteří jsou tady třeba noví, že tady mám ještě takovouhle, ještě takovýhle pohled do studia, není to kvůli tomu, abych vám ukázal svůj báječný sestřih, který je mimochodem velice jednoduchý na údržbu. Ano, jako není to, není to samozřejmě taková podívaná jako na Vojtu Žižku, ale můžu vám to doporučit, co se týče údržby právě. No, takže jsem chtěl ukázat, že mám tenhle ten pohled, trošku jsem mu právě vylepšil, i co se týče nějaké té grafiky, a abyste se taky podívali, jak to tady vlastně v tom studiu celý vypadá, jak je na mě tady obrovský sluníčko. Jo? Proto jsem taky potom na té hlavní kameře eh, tak překrásný. <laughs> Kde je adresa na Lightning Donate? Po, hele, měl, měl by být odkaz normálně v popisku videa. Je proklik na můj úzel, který to zprostředkovává. Tak, víte co? Ať na to nezapomenu, tak asi projdeme před ty Donaty. Vidím tady, že před dvouma hodinama něco přistálo. Tu, tu, tu. Ano, Martin Dráb poslal dvě stovky. Děkuju, Martin, ty jsi pravidelný přispěvatel a podporovatel. Díky. Anonym poslal 7777 Satoši, děkuju. Martin K. poslal 11, nebo 33, 333, proč mi to děláte, Satoši, ahoj maniaci. Pavel poslal dvě stovky na pivo. Honza Pobořil poslal postupku, děkuju. Filko poslal 10 000 Satoši. Ahoj, z investicí do Bitcoinu jsem začal chvíli po all time high, ale metodou DC jsem se jsem dnes cirka 35% v plusu, díky za tvoji práci a se daří. Vidíte to? Vidíte to? Přitom jako kupoval první nákupy na topu a už je plus 35%, což mimochodem je a to, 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 to ani na těch běžných aktivech vlastně byste neudělali, to, to je docela slušná částka, už jako zhodnotit to o třetinu, když začnete nakupovat na topu a vlastně už to jako pro DCA čkoval eh, krásně do plusu, takže to funguje, samozřejmě, že to funguje. Vaklav21 poslal taky postupku 12345, super stream, jen mě vždy mrzí, když po 90 minutách stream skončí, ocenil bych, kdyby dělal streamy delšího formátu a přečetl všechny dotazy, případně bonusovou část pro patrony Uh, rozumím, ale myslím si, že je to navržené teďka dobře, že to funguje fajn. Těch 90 minut pro mě, co se týče těch mých dotazů, tak vychází akorát. Já většinou vlastně tak, jak si to nachystám na tu A4, tak to akorát dojedu a většina těch hlavních dotazů tam padne. Pokud máte nějaký doplňující, tak se můžete doptat na Discordu samozřejmě. Jo? No, jde, jde, taky o to, aby to bylo zábavné a stravitelné úplně pro všechny. Jo, když to potom jako vyjde a lidi to poslouchají v autě, tak aby to vás nemělo tři hodiny. Jo? Takže ano, jasně, já to tady potom dojíždím prostě nějakým takzvaným okurkovým pokecem, ale to je trošku něco jiného. To je zase jako taková komunitní věc, že si tady potom ještě popovídáme. Takže za mě já to měnit nebudu. Myslím si, že tenhle ten formát jako funguje dobře. Mimochodem tam ani často nebyvá tolik dotazů. Dneska, dneska přiznávám, bylo tam docela hodně dotazů a ještě by se dalo pokračovat určitě další čtvrt hodiny s dotazama, ale i jako s ohledem na ty hosty, jo? Jako já to s nima táhnu v úterý od 8 do 10, Martin má dceru, rodinu a zítra vstává zřejmě do práce, protože potřebuje budovat Firefish, tak ani já to vlastně nechci protahovat nějak moc do noci a držet tady do 11, jo, takže, takže tak. Uh, je tady Aleš Vávra tady Aleš Vávra, ahoj kámo, těším se teda třeba někdy na placenou spolupráci s Metatron Capital, BTC hater, proberu to u vás v, v office no, tak Aleši, teď si v podstatě zaplatil jako za dvě stovky, jo takže, tak nějaká placená, to placená spolupráce to není je donate, jo ale můžeme se pobavit samozřejmě o tom, o, o, o shortování bitcoinu, A to jsem zvědavý Aleši, co tam budeš dělat, až, až se schválí ty ETFka co budete dělat. Zase už vlastně pustil o MicroStrategy, no, to by, tě, to by tě dost pokopalo totiž. Byl, píše na uhlí do kotle, když kotel už je, děkuju, byle, řekněme spíš, řekněme spíš na plyn, ale ano, kotel už slouží. Enola Gay, klasický support z letné, tady vidím 10 000 zatoší, děkuju. <kly> Martin Simčo posílá dvě stovky. Uh, Grey Eminence, takže šedá eminence, dík za super stream a super hosta, 5000 satoshi, Quer posílá 60 000 satoshi, děkuji za báječného hosta, já děkuji za donate Kvere. Roman posílá 5555 satoší na chlebík. Dobře, na chlebíček, ok. Hele, ale za 2 dolary. Jo, jo, vlastně to je teďka tak, no, ten chleba asi, no, to je pravda. Kovson posílá stovku. ahoj co super host, super stream. Díky tobě jsem objevil Bitcoin a sleduj od 2020. Díky za tvou práci, je to naprostá fantázia. Je to, je to tak, děkuju. Čistá fantázia. Vladan poslal 50 korun, příspěvek na čoko mlíčka. Děkuju. Marty poslal, kdo je MM Crypto, skáče na mě jeho 250k dům a 50 páky, který mu vychází, pětí se to, že to, je kretén úplnej MM Crypto. To je bývalý taxikář z Německa a tihleti borci, on a Moon, ty jako neuznávám velice, protože Oni točí kontent v podstatě jenom o ceně, o tom, jak to longujou, jaký jsou tam signály a celý to mění vybudovali na tom, že nahnali lidi na pákový burzy, kde jim vlastně ukázali, jak je hrozně jednoduchý tradovat A z toho, co tam ti lidi propálili, jsou samozřejmě strašné bonusy pro ty lidi, co je tam přivedou. Takže tím, že je naženete prostě na ty pákový burzy a ti lidi se jakože učí tradovat, tak ten borec má dneska 250 tisícový barák, jako v dolarech, samozřejmě v Dubaji. Takže to je něco jako s čím uh, já jako skutečně jako morálně nesouzním. Jo? Takže, takže za mě to, za mě to cripple, uh, Moon to sami. ale je Vávaru už jsem četl. Jo. Aleš, dobře, že jsi tady, protože se při, přiučíš něco z technické analýzy. <laughs> Od člověka na slovo vzatého. <laughs> takže co tam máme? Hoši a děvčata. Co bych vám tak tady k tomu pověděl? A... Hele, měl jsem tam původně, abych nekecal, jo, měl jsem tam nakreslený trošku něco jiného a měl jsem tam nakreslenou, na, měl jsem tam nakreslený ten penant, jo, čili něco takového. A ono mi to z toho vyletělo, pak jsem si říkal, dobře, tak jako, je, je to bullish penant, já jsem o tom mluvil v nějakým Coinespressu, bullish penant, dobrý, to je bullish struktura, půjde to nahoru, jenže ono to jako vletělo nad to a pak se to zvrátilo zpátky, je to vidět, na, na čtyři hodinovkách je to vidět ještě líp, jo. Takže jako, Platí tahle věc, když se to tam ještě vrátilo, podle mě už je to jak kdyby porušený, to znamená, já bych to udělal spíš nějak takto a dostalo se to do nějakého takového čenlu, ve kterém se to teďka drží, ale tohle to jsem teda nenašel v žádných učebnicích jako, tohle už není jako bull flag, jo? protože ideální bull flag mimochodem by byl vlastně takto, paradoxně, jo? Že, ta, že ta cena vám klesá, a to je bullish struktura popsaná, takže má větší tendenci jako pokračovat nahoru. Ale já mám takový pocit, že ono je teďka bullish skoro všechno. Jo, že... Um, ten channel když jde takhle, nenašel jsem k tomu úplně jako, že by to bylo zase jako pro změnu nějak jako, jako bearish struktura, že by to tady praskalo směrem dolů. Takže... Jako so far so good. Asi bude zajímavý překonání té trendovky tady nahoře. To znamená úrovně... V podstatě nad těma 36. Ono hlavně. Ono už to tam bylo na těch 36. Teď teď má jako tu tendenci si to tam jako dojít znovu, tak uvidíme, jestli to bude mít jako sílu pokračovat. Chybí trošku teďka zase nějakej. Hmm nějaký fundamentíček, jo, trošku zase počechrat ty, N ty NFT, ne NFTčka, ty prosím vás nečechrajte nikdo, ty ETF, jo, aby zase přišla nějaká zpráva, jestli to zalistují, nezalistují, respektive jestli to, jestli to SEC schválí, jo, takže dlouho nepřišlo nic k tomu, tak se to tady tak jako plácá, ale plácá se to krásně na 35, já jsem s tím jako celku spokojený. A Vánoce většinou pro Bitcoin bývají poměrně volatilní, ať už teda jako směrem nahoru nebo dolů, necháme se asi překvapit, ale ono jako fakt to jako smrdí tím ETFkem, jo, protože ty termíny jsou tam do toho desátého. Čím dál víc sleduju, že jako hodně youtuberů se k tomu tématu vrací, teďka vydal Techlit zase video s tím, že říká, že si myslí, že to jako vyjde. Mimochodem, říkal jsem tady takovou jednu zajímavou věc, kterou já jsem tady říkal a pak mě to někdo trošku, ne vyčetl, ale napsal mi na Twitteru, že jsem říkal věc, která byla možná trošku zavádějící, že BlackRocku je skutečně jedno, jako na kterých cenách on bude nastupovat, jo. On tam stejně chce potom nahnat klienty, a chce, aby to koupili. On teďka nemusí nic nakupovat dopředu. Možná na tu inicializaci toho ETF, jako jo, tam něco jako nakoupí, aby tam možná něco bylo. Tohle přesně já nevím, jak funguje. Ale BlackRocku jsem říkal, že BlackRocku je úplně jedno, kolik Bitcoin stojí, protože on bude brát jenom fíčka z těch prodejů. Ale teď jsem viděl jedno video British Hodl, toho týpka, to je takový ten černoch z Británie, ale on je fakt jako už, to už je, to už je jako extrémně že na to se nedá dívat, jo? to je zase jako rozlívání hopy a úplně jako monstrózní, takže taky mírním to sledování, ale říkal jednu zajímavou věc, a to, že samozřejmě jedna věc je, že Blackrocku může být jednocena Bitcoinu, protože bude inkasovat ty fíčka, ale druhá zajímavá věc je, že oni berou to success fee. To znamená, že pokud se lidem Bitcoin bude zhodnocovat a budou vlastně na něm dlouhodobě vydělávat jako hodně, tak si na hodně sáhne i ten BlackRock. A, a čili je v zájmu BlackRocku, když ten produkt udělá, aby tomu produktu rostla cena. To znamená, že se podle mě dál můžeme těšit na to, že tomu budou dělat marketing. Nejenom proto, aby tam ty lidi jako natáhli, ale že ten Larry, jmenuje se Larry Fink. Ln, dobrý stream, děkuji 61 060 SAT. Děkuji Pavle za pěti kilo, díky. Čili nejenom, že tam chce nahnat ty lidi, aby, aby měl fíčka z, jako z, toho tradování, řekněme, nebo prostě z toho, že to vůbec mají, ale budou brát i success fee, když se tomu bude dařit. Takže můžeme očekávat, že Larry Fink a jiní různí prostě zástupci, ať už BlackRocku nebo jiných institucí, budou chodit do těch médií a budou najednou říkat, je to skvělý, kupte si to, prostě je to ESG friendly, tím, že se to těží, tak to vlastně podporuje. Jo, prostě ten narrativ se úplně obrátí a my budeme mít nejlepší a nejdražší marketing ever, protože do toho vstoupí ty instituce, které to budou chtít prodat prostě ať už tomu retailu, nebo, nebo prostě v podstatě komukoliv. A ještě jedna věc, a jsem chtěl ještě zmínit tady s těma ale to je sice dobrá muzika, mě to vždycky trošku rozhodí, protože to úplně nepotřebuju, ten, tady ten dramec. A ještě něco tady s těma, s těma ETF-kama. Jo, ještě jedna věc. Vemte si, v jaké pozici... Uh, vemte si, v jaké pozici... Je, ten, je to SEC teďka, když tam má těch x žádostí a ve směs prohrálo ten soud, no ne ve směs, prohráli soud s Grayscalem, ten Grayscale to vyhrál, vrátili jim to a oni se neodvolali, to SEC. Čili SEC teď musí přijít s jiným důvodem, proč jim to neschválí, nebo jim to schválí. A teď to vidí všichni, já už vím, co jsem chtěl ještě říct, druhý. Vanguard. Vanguard. Teď tam má těch 10 institucí, jako je prostě Vanek, jako je to Van, Vanek, Fidelity, co tam je, takový ten ještě, ten, Franklin Templeton, jo, BlackRock, prostě Ark Invest, Cathie Wood, prostě tady těch, deset, tady těch deset velkých firm, a když jim to neschválí, tak se všichni s nima budou soudit, všichni, protože vidí, jak dopadl ten grayscale a a já si nemyslím, že se bude chtít jako Gensler dostat pod takový tlak v jeho teoreticky posledním roce, co tam je, že se bude jako soudit s deseti největšíma investičníma vlastně jako fondama na světě, jo? že se s ním bude soudit BlackRock, Fidelity, Vanek, prostě všichni tyhle ti hlavouni by okamžitě podávali, protože by řekli, tak co je, jo? jako prostě tady jste to prohráli s Grayscalem, jako futures ETF fungují, tak jaký je ten důvod a bylo by tam, byly by tam žaloby. Takže podle mě tam vzniká ještě ten, tenhle ten tlak na toho Genslera, aby to radši schválil. Nevím, co na to bude říkat Aleš, Jo, to je taky dobrý, že zhání teďka experty na kryptoměny SEC, ale nesmí vlastnit kryptoměny. Když pro ně chcete pracovat, tak nesmíte ty kryptoměny mít. Takže a takový expert, který žádný kryptoměny má, to, to, to abyste teda pohledali. Jo, takový lidi podle mě neexistují. Já tady mám poznámku ještě ten Vanguard. Já jsem někde v těch podcastech říkal, že, to, že tam půjde Vanek, Vanguard, já si mimochodem trošku pletu, ale Vanguard se teďka mimochodem vyjádřil, a ten je nějaký třeba čtvrtý nebo pátý největší správce na světě taky, že oni to dělat nebudou, že nebudou žádat o ETF na Bitcoin protože z jejich pohledu to není to nemá žádnou vnitřní hodnotu a oni chtějí hledat něco, co generuje cash flow a asi to jako není, nepadá jim to jako do portfolia. Já, já si to přes, já přesně neznám samozřejmě tu skladbu toho portfolia, co dělá Vanguard, ale Vanguard je zřejmě asi zaměřený na nějaký ETF, jako firem spíš, a asi se necpe do nějakých jako komoditních etf takže jim do toho nespadá zřejmě ani ten Bitcoin. Čili nevím, jestli je to vyloženě ideologická věc, že by řekli, to prostě to je odpad, nás to nezajímá. A nebo řekli... Díky za to, co delas, tesím se na nějaký meetup na Han Ed s tebou dám konecně pivko. Pst. Udělej Goalda, prosím. Ed je to cista fantazia 61 008 SAT. Hm. Děkuji za vaše donaty, milí Jafové, a samozřejmě ten dnešní stream byla čistá fantázia. <laughs> uh, takže, tolik Vanguardu, já nevím, jak to skládají, ale prostě vyjádřili se na Twitteru, nebo ne na Twitteru, bylo v nějaké asi tiskovce někde, asi na, na, na nevím kde, nevím kde vyšlo to vyjádření, ale zkrátka Vanguard to dělat nebude. Takže se omlouvám, jestli jsem vás mystifikoval v nějakém svém vyjádření, ať už tady nebo na nějakém jiném podcastu, že tam bude Vanguard, Vanguard tam nebude, Vanguard v tuhle chvíli to ETF nezvažuje. A, takže Go Goal se vám líbil, ten se vám líbí vždycky, já jsem rád, že to funguje, ale jsou s tím softwarem problémy vždycky, to musím jako před tím streamem ověřovat, ale nebojte se, protože ETF bude. E bude. E bude. E bude! E bude! E bude. Mimochodem si myslím, že ETF je spíš otázka času samozřejmě. Jo, jako, hele, může se vám to líbit nebo nelíbit, já jsem to říkám moc krát. ETF bude, to není otázka jestli, to je otázka kdy. E čistá, Čistá fantázia! Fantázia! Ono je totiž blbý, že já když ty věci používám, tak nemám odposlech sám na sebe, jo? takže já nevím, jestli to funguje nebo ne, a ani nevím, jako jestli tam je třeba ještě to, to echo jede, jo? jakože většina streamerů má sluchátka a já moc sluchátka, já to já mývám na ty hosty, aby to nevaz bylo samozřejmě, aby se to nedostávalo zpátky do mikrofonu, ale radši jsem tady bez sluchátek, ono z pak jako bolí, hůj. ne, jako, ne že by mě bolely uši, ty, ty sluchátka jsou dobré, já je to tak jako nepříjemné, já jsem radši takhle, jako, že mi ta, tady ta hudba tady tak hraje a je to taková pohoda, prostě, prostě, prostě čistá fantázia. Už toho musím nechat. Pak mě lidi říkají, že neví, z čeho to je. Jsem to psal i bratříčkovi, ty mi taky napsal, že neví, z čeho to je. A já jsem asi pak jako, já pak samozřejmě zjišťuju, že sleduju totální bizáry a, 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 lidi vlastně nevějou, co já cituju, jo. Ale pokud sledujete Clash of the Stars, tak vás lituju stejně jako sebe, ale to jako ten poslední. Ano, předplatil jsem, zaplatil jsem jim PPVčko. Protože byla to sadna, bylo to dobře utracených 260 korun, nebo kolik to stálo, fakt to byla chláma, ale ano, jako je to moje guilty pleasure, nesuďte mě, nesuďte mě. Tak, 22:30, všechno jsme to, myslím, prošli. Uh... Mato poslal parádný stream, vďaka Firefish budeme longovat Bitcoin a shortovat Fiat. ano, to je možný, že to pak budeme dělat společně. Pavel poslal pětistovku, dobrý stream, děkuji. Satoshi poslal 50 korun, napsal Lul. Matěj poslal pětistovku, čau, když díky za to, co děláš. Těším se na nějaký meetup na Hané, ať tebou dám konečně pivko. No musíme to už taky udělat, no, uděláme to někdy. Uděláme. Teď do Vánoc to nestihneme, ale uděláme to někdy třeba v létě, už uděláme hanácký meetup, nějaký vyloženě a Gualda jsem, Goalda jsem už asi splnil. <laughs> MMA a spol považuji za zábavu debilů pro debily, ale hodně mám předsudky, tady píše Combine. Hele, já ti trochu rozumím, i když jako Clash of the Stars není MMA, rozhodně ne, to je, to je ještě horší, respektive... To... <laughs> Jako špatně si to obhajuju, jo? ale jako ano, já sleduju bizáry a jsem tam. Já jsem, já jsem velký fanoušek. Kdysi jsem hodně sledoval třeba jako výměny manželek, protože mi to přišlo jako zábavný a krásně jsem si u toho odpočinul. Teď už doma vůbec nezapínáme televizi, ale ano, je o mě známo. Já sleduju takový ty jako reality shows na Netflixu, takže teď jsem dosledoval Love is Blind. Hrozná série, ne, Příšerná série, hrozný, všechny ty předchozí série byly lepší, ano, a to je prostě, přátelé, to je reality show, kde lidi se poznávají v těch podech, takže se jako nevidí, v tom smyslu, jako že láska je slepá a vlastně jeden toho druhého požádá, nebo ten muž požádá ženu o ruku, aniž by ji kdykoliv viděl, a pak to jde jako směrem k obřadu, jakože vlastně úlet, jo, a ty první série byly docela, ta poslední série je fakt jako hrozná, ale ano, já se přiznávám, považuji se za relativně inteligentního člověka, ne třeba tak jako většina mých hostů, to jako ne, já jsem schopen se jich akorát ptat na věci, ale jako nepovažuju se za úplného blbce a tady ty věci jsou samozřejmě odpad, jakože, jako, nebo odpad, no, je to nějaká zábava, taková velice nízká půdová, já se k tomu přiznávám, ale já když prostě celý den si čtu o bitcoinech, o jiných kryp, o kryptoměnách prostě a já jsem na Twitteru a dělám poměrně takový, jakože jako, že intelektuální činnosti, tak mě pak večer nechte si prostě zapnout píčovinu. Prostě, oh, nesuďte mě, jo. Jo a samozřejmě ano, jako s MMA to skutečně společný moc nemá, to je prostě, je. mimochodem struch se vrátil na YouTube, to, to byl, kdysi se na tom hodně vyrůstal, tak na tom, na tom jako, na tom reakčním obsahu, co dělal on, Řekl bych, že je to pořád jako on, v tom smyslu, že je to pořád pstruh. Ne, už není, nebude tak tvrdý, protože si uvědomuje, že to jinak nemonetizuje. Myslím si, že v minulosti udělal jako spoustu přešlapů. Že některé věci, co dělal prostě třeba právě Carlos, Carlosovi Bendovi, že to byly fakt jako hajzlovky, ale to byl nejlepší reakční kanál v mnoha ohledech. To, co je dneska jako reakční kanál, třeba jako Sibiřán, to je slabý jak čaj. Jo, jako Sibiřán... Oh. Prostě to se, ty lidi se dají roustit daleko líp a tomu pstruhovi to zas půjde, takže aby jsme si tady udělali nějaký point v čase, teď jak se ten pstruh vrátil, myslím, že má něco jako 3000 odběratelů nebo něco takového. Myslím si, že pstruh půjde na 100 000 odběratelů do roka. Možná do půl roka dokonce, to bych jako po to bych se nepodepsal, ale pstruh půjde na 100 000 velice rychle. Jestli bude dělat videa, jestli přestane, on už to pochopil, že nemůže dělat ty streamy, Jakože jsem tam streamy jsou dobrý, ale musí dělat i videa a bude mít, bude mít, bude mít 100 000 odběratelů do půl roku, do roka. Jo, to jestli, jestli to nějak neposere, tak jak to posral podle mě posledně, když to dělal, tak, ale No nic, to je jedno, to, to vás vlastně vůbec, já že to tady vykládám, jo? To, já na, tom, jako na tom jsem trošku vyrostl já, na tom, když jsem jako YouTube objevoval, tak reakční kanály a bylo něco, co mě jako hodně bavilo. A jak říkám, nesouhlasil jsem se vším, co dělal a nic, co říkal, ale byl to podle mě a to byl asi nejlepší reakční kanál. A pak, pak ten fight s tím Bayerem že jo, v té kleci, to byl takový začátek, to byla taková jako cesta do, do klesche, vlastně začíná tady, tady tímto fightem pro mě tak trošku, jo. Jakože dneska to samozřejmě s klešem nemá nic společného, ale to byl vlastně první takový jako fight velký těch influencerů a hodně sledovaný, no, a, i super sprodukovaný tenkrát. mimochodem se už tenkrát ukazoval, že ten Barry kokot, jo, takže. No nic, takže klasicky jsme na konci mýho bitcoinového streamu, který se měl věnovat e, zajímavým věcem ohledně bitcoinových půjčet na konci sklouzli zase k debatě nad reakčníma kanálama. Ale jako, popravdě ano, to je něco, co já já po očku sleduju prostě YouTube scénu celou. Nebo ne úplně celou, ale baví mě to, jo. Já se, já se cítím toho být nějak součástí. A jsem strašně rád, že jsem úplně jako někde na okraji. Jakože tady máte ten YouTube se všema těma věcma. Podcasty, reakční kanály, beauty vlogy, já nevím co, technic, technologický kanály. A, a, te, a v těch technologiích já jsem taky úplně někde na kraji. Protože ten Bitcoin je pořád jako vlastně úplně níž téma. Ale vlastně dneska s tím velkým kanálem, nebo s tím kanálem, který má, už má to už 90 tisíc odběratelů, přátelé, protože já jsem se díval před tím, před videem, teda před, před streamem, a bylo tam jako těsně chybělo pár, jo, takže já tady dám něco jako subscriber s, čkej, live live subs YouTube, já jsem tady našel dobrou stránku, která to trackovala, protože mi z nějakého důvodu nefunguje social blade, jakože ten live tracking. Bitcoinový kanál je tady. Ale tak dívejte se. A to je výzva, hoši a děvčata. To je výzva. Přiznejte se, jo? Přiznejte se, kdo nemá odběr, protože vás stačí 8 a uvidíme tady 90. Takže... Zahajuju subaton který pojedu tady tak dlouho tady budu, dokud tam nebude 90 tisíc. Ne, ne, vy to budete dělat schválně, abych tady zůstal Deal, tak, to bude, tak si budete zrušit ten odběr, jo, takže ne, přes ne. <laughs> Ale jako, udělali byste mě radost, jsme dneska končili ten, ten, stream jako na 90 tisíc, chybí 8 lidí, fakt, fakt všichni máte odběr, je tady, je tady 700 lidí, to mě chcete říct, že prostě se nenajde 1% z vás, kteří prostě ten odběr ještě nemají, já to budu tady prostě, a vy ho asi všichni máte, no. Jak je to klasický prostě, je to klasický žebrání o, o odběratele na závěr streamu. Ale vy asi fakt všichni máte odběr, no, tak to je v háji. Tak my to tady prostě dneska neuděláme. Ale do rána by to mohlo padnout už. Jako teďka upřímně, jak se ten Bitcoin zase zvedl klasicky, klasicky, jak se Bitcoin zvedl, tak uh, mám 237 nových lidí za 28 dní posledních. A řekněme si upřímně, začal kicom dělat o, to, o tolik lepší obsah, že už není v mínusu a přibylo mu 237 lidí? Nebo je to možná tím, že lidi si začali zase zajímat o Bitcoin, protože mu roste cena? Čili like, zvoneček, komentáře, my to tady fakt asi nedáme, vy ten odběr prostě všichni máte. A nebo se to tady neaktualizuje tak rychle. Ale já to tady vidím v tom adminu a tady teda mi svítí 90. Tady svítí 89, 998. Jo, ono se to fakt neobnovuje tady. Tady je to fakt nějaký divný. No. Ale... Hele, už tam svítí 90. Teď se to tady obnovilo. 90. A já mám v adminu... Já mám v adminu kolik? 90! Jo, skvělý. Takže přátelé. Přátelé, já vám moc děkuju, že, jsme, že jste se to toho dneska tady zúčastnili. Dotlačili jsme Bitcoinový kanál tady společně live na streamu na 90 000 odběratelů. A teď těch 100, no? Teď těch 100 potřebujeme. A to jako do konce roku to nedáme, to všichni cítíme. Kdyby šel Bitcoin jako na all-time high, tak asi jo, ale to se zřejmě nestane. Takže máme na to prostě, už bych to ty vole v tom příštím roce chtěl dát, protože ono už to mělo být minulý rok, jo? Takže, nebo ještě možná dříve, už ani nevím. Ale skvělý. Můžu být v klidu spát, přesně jak tady píše uh, vaše Glom. Mám 90 000 odběratelů, to je pěkný, pěkný achievement. A příští rok prostě společně tady uh, uděláme těch 100 už konečně. No. Takže vám samozřejmě moc děkuji za přízeň. Uh, děkuji za přízeň. Komu se teď ptá, jestli si už hraju aspoň nějak s AI nebo nemáš čas. Hele, jsem tam něco, dneska jsem třeba pomocí AI zvětšil rozlišení fotky, co mi poslal Martin, protože mi poslal fotku, která byla něco jako 700 na 1000 a jako šlo to, ale já to vždycky, když mi takhle pošle host, fotku s nízkým rozlišením, tak to proženu přes AI, která jsem jak kriminálka Miami, takže jsme se vždycky tomu smáli, jakože v těch CSI Miami vždycky zvětšovali to rozlišení a my, už to fakt jako umíme, no. Hele, není to dokonalý, on to tak jako spíš vyhladí a trošku si hraje, on, to jak kdyby trošku vektorizuje, takže není to úplně to, ale když vám pošle host prostě fotku, kde, která má nízký rozlišení, tak si jste schopni pomoct, protože to fakt jako vytáhne na vyšší a skoro nikdo to nepozná. Samozřejmě to není dokonalý, jak říkám, ale dneska mi to pomohlo, takže jinak, jinak AI vlastně na nic moc nepoužívám. AI nenapíše dobrý scénář na Bitcoin, protože ho předtím nikdo nenapsal a ten, ona nemá kde ty materiály najít, jo? takže to je pořád ještě v tomhle směru problematický a, a, myslím si, že ještě úplně nejsme tam, kde časem jako asi bude mnou. Jako, musím říct, že já aktuálně AI prakticky skoro na nic nepoužívám. Když chci něco vědět, tak se sem tam neptám Google, ale zeptám se ChatGPT, GPT a naposledy se mi to stalo tak před měsícem, Ve většinou to, já jsem zvyklý to prostě googlit a vygooglim si to, jo. No nic přátelé, já vám moc děkuju za přízeň, děkuju za donate, doufám, že jsem všechny přečetl a Matěj tady chce ještě Gualda, takže Uh, myslím, že je dneska zajímavý host, že společně možná jednou budeme Firefish využívat, uvidíme, jestli budeme exitovat Bitcoin, že ten se samozřejmě správně neexituje, ale jako, je to zajímavá možnost určitě, já jsem rád za ten pokez dneska, takže já vám děkuju a dívám se, že ten software no snad by mohl fungovat. Pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Ciao.